Dneska je čtvrtek, 9 hodin a vidíte, že všechno je jinak než ve středu 9 hodin na mém streamu. Dneska, protože je čtvrtek, tak tu nejsem sám. Přebírá kompetence politolog Honza Kubáček, který ho znáte samozřejmě z našeho společného podcastu Na férovku, takže dneska jsme tu jako duo stojící za podcastem Na férovku. Několikrát jste si psali, jestli bychom s Honzou nemohli udělat společný stream. Já jsem samozřejmě nerad se vzdávám tady té kapitánské úlohy, ale nakonec jsem podlech. A Honza Kubáček je tady dneska se mnou. Všimli jste si možná, že jsme oba kompletně modrý, košile bledě modrý, saka tmavě modrý. Nedomlouvali jsme to, je to prostě... Je to organizovaný. Už asi jsme splynuli na férovce. No na druhou stranu, já jsem dostal hnedka nižší židličku, takže já vím moc dobře, kdo je šéf. No to jsou takový symboly. Plus taky chápu, to že to je symboly, takový ten tak... hezký a ten zlý. Tak doufám, že to nepřehlédnete. A dneska je to pojatý tak, je to volný styl, v podstatě je to hlavně pro vás. Abyste, my jsme si řekli, že vystoupíme z illegality, čili nebudeme se schovávat jenom za své hlasy, ale ukážem i tvář, jak to má být, a proto stream. Dneska je to hlavně o vás, o vašich dotazech, takže se ptejte na cokoliv, ale máme tady samozřejmě jedno hlavní aktuální téma, a sice, já nevím, jak to říct, máme tady velezradu prezidenta téměř. No, prezident Petr Pavel vyjel do Belgie, on jel primárně do Europarlamentu přednést projev, ale cestou se stavil na škole v podstatě Evropské unie v Brugách. Tam se, já nevím, jestli mám říct, tam se zamyslel, je to tak... Já si myslím, že byl okouzlen, že tam studoval, to je taková pikantérie, Emmanuel Macron a asi měl pocit, no takhle, mám dojem, že se v něm probudili raná 90. léta, když teda se rozjel studovat na západ. A samozřejmě všechno to bylo postavené na tom, že u koho jsi, tím žij, pro toho pléduj, jeho prospěch bubnuj. No v podstatě plus zároveň se ukazuje, že nemá vůbec žádnou zkušenost a kam přijde, tam říká to, co od něho čekají. No. To znamená, v Evropském parlamentu to relativně ještě ustál, reakce byly spíš pasivní, ale projev v zásadě k podpisu, ale v Brugách se odkopal a pro ty své spoludruhy už začal rušit suverenitu z fleku. Já právě jsem říkal, jestli mám říct, že se zamyslel, protože u něj těžko říct, jestli jsou to jeho myšlenky, nebo kdo je vlastně prezidentem. Každopádně víte, o co se jedná. Petr Pavel řekl, že by se Česko mělo vzdát práva veta v Evropské unii. A ne jakéhokoliv práva veta, ale vlastně to právo veta, které ještě zbývá v Evropské unii, tak se týká těch klíčových věcí. Vlastně to už jsou jenom zbytky suverenity naší státní, než to předáme celý do Bruselu. Pak vás už nepotřebujou. No. Otázky bezpečnosti, otázky daní, otázky zahraniční politiky hlavně. A to veto vlastně je pro nás jako menší zemi, navíc ještě tu postkomunistickou, která pořád, nebo celý ten klub postkomunistický je pořád nahlížen tím původním západoevropským jádrem jako něco, co se teprve učí demokracii a co potřebuje pořád nějaký trénink a školení. Takže to právo veta je to poslední, co nám ještě zbývá, aby jsme mohli uchránit vlastně svůj názor v tom klubu 27 vlastně zemí. Kdokoliv, kdo je soudný politik a chce něco vyjednat, chce něčeho dosáhnout, tak v životě by si na tohle nedal šáhnout. Kuriozně je třeba takové lucemburské velkovévodství, stát, který projedete když jste v zácpě, tak za hodinu 10, daňový ráj, tak moc dobře ví, že na tohle si šáhnout nenechá, protože by nikdy už nebyl tím daňovým rájem. A Česká republika, která je vlastně optikou velikosti, lidnatosti, nakonec i geografii, přesně uprostřed. To znamená svým způsobem bohatá nevěsta, protože do těch hlasovacích koalic potřebuje spousta států, tak by v podstatě to mohla zabalit, protože v tu chvíli už je to opravdu jenom o tom, že by si to pinkal Berlín a Paříž a jen by jsme si mohli hrát na to, jestli jsme zrovna byli na straně vítězů. Já jsem si tak trošku vzpomněl, protože nevím, jak třeba diváci poslouchají Férovku, pokud jo, tak o to víc je rádi. Každý poslouchá Férovku. Opravdu? No, je pravda, že já začínám pocit, že fakt jako co my si tak jako v úterý řekneme. Tak někteří berou tak dogmaticky, že okamžitě povyhází 80% personálí v Pražském hradě, případně soutěžejí svýma perlama, aby se dostali do dalšího dílu.
což mám tušení, že ten Hrad už opravdu s tím Petrem Kám dělá opravdu hodně, aby jsme ho začali probírat v detailu. Ale my jsme teďka vlastně v úterý si tak trošku odskočili, bavili jsme se o slovenských volbách, co to znamená pro nás, jak jsme teda zase ukázali, jaký jsme pupek světa a nepochopili situaci. A já jsem tam trošku říkal, že mě překvapilo, že spousta našich takových těch jako liberálních politiků, který jinak se snaží být trendy s Bruselem a víc vstříc všemu, co přichází, tak najednou zatoužil být tak trošku britským impériem a začali vlastně Slovákům diktovat, koho mají volit, v jaký intenzitě, kdy tam mají přijít a jaká by byla ideální vláda. Pak to dopadlo jinak. Slováci si to odvolili nehledě na mínění Prahy a Budapešti po svém. Já jsem se bál, že tam nepošlem drony nějaký. Když ne, už nemáme. Já jsem říkal, že tam pošlem ty Masaje, ale my nemáme ani ty Masaje. Jo. Aspoň ty řece Moravě. A mně přijde, jak když se někteří zalekli, a teď začali opravdu uvažovat a hovořit jako kolonie. Fakt to koloniální myšlení se teda u některých projevilo úplně neskutečně. Já zas na jednu stranu jsem rád za tuhle situaci, protože se krásně odkopávají. Teďka už to celkem vidíte nádherně. U Pirátů jsme to věděli, ty to potvrdili. Překvapilo mě to dost teda u starostů nezávislých. Mm-hmm. To jako se přiznám, že v momentě, když máte hájit zájmy přesně těch menších hráčů, menších měst, venkova, no tak tohle to je jednoznačně vzkaz, že tady vznikla TOP 09B. A naprosto se, ale dělá to zakukleně. Já aspoň na ty topce beru, že prostě dlouhodobě prezentujou něco, s čím můžu více či méně souhlasit, nebo spíš více či méně nesouhlasit, ale jsou autentický. Ale třeba u těch starostů, u Danuše Nerudové teďka zvlášť, se prostě ukázalo, že jsou jako mnoho hledech zakuklený, dělají to jakoby nenápadně, ale o to intenzivněji. Musím, že se mi teďka líbila teda perlička, když jsme to načali, nejenže perlil Petr Pavel, který okamžitě spustil stavidla prostě další přitakávačů, kdy Danuše Nerudová ve svém prohlášení řekla, že chce podporovat každý hlas a každou zemi v Evropské unii. Tak. A proto chce podpořit kvalifikovanou většinu. Já myslím, že ona bude kandidovat ve všech zemích. No, já myslím, že no, hlavně prokázala, že je teda úplně geniálně připravená a může nejen dělat evropskou komisařku, ale myslím si, že zvládne okamžitě pět pater. Říct, když jsem viděl ten titulek, když to vyšlo ven, co prezident Pavel řekl v těch Brugách, tak jsem myslel, že je to dezinfo. Že je to nechutný dezinfo a že mu to někdo podsunul, protože je to tak brutální věc, a vlastně která... Ale on se ani nelek. Řekne si, vlastně to musí být v Česku tak nepopulární, že proč, koho to napadlo na tom Hradě, jestli je to varu jeho, nebo jestli mu to vnuknul politolog Lebeda, který je v tom jeho poradním týmu, já přes myslím, politické spíš, věci. On ale vlastně má tajemníka dlouholetého pana Hokovského, který vede evropské hodnoty. A já jsem si říkal, že tohleto dokonce je příliš silný kafe i na reálného prezidenta, kterého tam máme v podobě Petra Koláře. Protože i on jako dlouholetý diplomat, vyjednavač, lobista si musí uvědomit, že v momentě, když dáte klíče od dveří, tak už vás fakt nikdo nepotřebuje. A ta nutnost toho jakoby absolutního veta, respektive ty jednomyslnosti, jsou ty pověstný bezpečnostní klíče pro všechno další, protože pak vás opravdu obejdou a všimnete si i teďka, jo, jak když to jde, tak se to přenáší do různých postupných hlasování a musím říct, že za mě vedle jakoby debaty o migrační dohodě, která vlastně taky proběhla relativně v klidu, jak kdyby se nic nedělo, a z mýho pohledu to fakt bylo na hlasování o vládě a přiznám se, že v řadě zemí by i padla ta vláda, tak to otočím, pokud někdo řekne, vy Petru Pavlovi křivdíte, on je nováček, on se to učí. No já teda... Co se má co učit, prezident? To má jako, být vrchol no politické kariéry. Jako u velitele armády České republiky. No. Tohle fakt nepochopím. A mám z toho dojem, že opravdu mu jde jenom opravdu o červený koberec, hudbu, nastoupený vojsko, ale hlavně nemít názor, respektive koukat vždycky, kdo naznačí víc a tam se přidat a tím tu bitvu vyhrát. Ale fakt, jako já jsem si říkal, kdyby tohle řekl někdo ve Francii, kdyby tohle někdo řekl v Itálii, v Nizozemí, no tak ho vynesou. Mm-hmm. No, já budu lehce brutální. Dneska Fialová vláda vlastně vrátila do politiky a společnosti jednou populární slovo kolaborant. Za to se kdysi dávala i šibenice. Dneska vlastně, kdo sdílí nějaký nevládní názory, tak je klidně i kolaborant, hlavně ohledně Ukrajiny. A já si řekl, tohle to je sakra kolaborace. To vlastně s naší historickou paralelou, kdyby jsme tohle udělali, tak vlastně předáváme zbytek suverenity do Berlína.
protože bez Němců se nic nestane a můžeme si vybrat, jestli do Paříže nebo do Berlína, protože Němci sice všechno platí, ale jsou na mnohý členský země příliš ostrý, takže oni nakonec jdou rádi na to francouzské řešení, jinými slovy typu já to odhlasuji, někdo mě to zaplatí aspoň trošku, anebo si půjčíme na dluh. Ale v podstatě pak by se opravdu rozjela politika na dluh a imaginárních gest a teď to vidíme ve všem, že jo, v podstatě krásně se to ukazuje na mnoha konfliktech a ekonomice, když se na Green Dealu, když se prostě nedaří, tak se přijme směrnice, u které a priori dneska úředníci a lobbysté a politici jednotlivých členských zemí vědí, že fungovat nebude, přesto se přijme, protože jde jenom o ty gesta. Jo. Takže to je zajímavé, že vlastně Fialová vláda je u moci asi rok a půl, řekněme, nebo roka tři čtvrtě. Petr Pavel má půl roku po inauguraci. A vlastně Fialová vláda za tu dobu stihla skutečně přivést ten migrační pakt, nebo migrační kvóty s lidskou tváří, jak to můžeme říkat. Což je zrada vlastně dosavadní naší politiky ohledně migrace. A Petr Pavel teď udělal to právo veta. Ale vidíme tady vlastně, čím to je, že to není průšvih. Protože to vůbec média nezvedly, většinou to nezvedly. Ten migrační pakt prošel úplně jakoby nic. A vlastně většina médií, já to jen z vlastní zkušenosti, tak novináři, kteří samozřejmě fandí Fialově vládě většinou, tak měli tendenci ty migrační kvóty, kterýma to začíná, o který se to opírá, úplně z toho vymazat a říkat, tam žádný migrační kvóty nejsou. A je to vlastně o pomoci a dobrovolnosti. Ano. A přitom ty migrační kvóty jsou v tom oxymoronu nebo v tom protimluvu, ta povinná solidarita, to slovo povinné. No a Petr Pavel, teď zdáme se práva veta, tak musíme se zastavit, my jsme k nezastavení. A no. Já jsem říkal, že dneska... Ne, tak on je pravda, že na tohle člověk nemůže zůstat klidný, jo, protože to... Já už totiž nevím, přiznám se, jestli se mám děsit víc toho, že je prezident tohle ochoten říct oficiálně při významné příležitosti. Já jsem jenom rád, že teda zaplať pánbu to neřekl na půdě Evropského parlamentu. Musím, že mě teda přišlo vtipný, jak se tam bavilo o tom, že bychom potřebovali zefektivnit Evropskou unii, aby byla jakoby citlivější, hospodárnější, rozumnější, dynamičtější a říkal to ve Štrasburku, kam se jezdí jenom proto, aby i Francie měla zadost a měla sídlo Evropské unie, respektive Evropského parlamentu. A jede se tam jenom proto, aby tam proběhlo pár událostí, aby se stejně to zásadní odehrálo pak v Bruselu. Ale to odskočím, ale já fakt přemýšlím, jako jestli je děsivější to, že to vůbec řekne, že o tom vůbec nepřemýšlí a že si neřekne, že má nějakou autoritu, že má nějakou zodpovědnost vůči tomu úřadu a vůči České republice. A nebo že v podstatě tohle se může v jeho okolí jako v klidu rodit. Jo, a kuriozně mi přišlo jako děsivý zároveň, že my tady řešíme odchod jedné tiskové mluvčí, a jaký to bude mít dopad na to okolí a kdo tam ještě je z těch starých tváří. A přitom tam vypadávají takovýhle perly a vůbec se nikdo neptá, typu, proč to říká, kdy to řek. No, kdo to vymyslel vlastně, proč? No, s jakým cílem? No, krásně to dokumentuje jeho cestu do Ameriky, do New Yorku, kde teda administrativa naprosto nezvládla propojení a setkání s Bidenem. Já vím, zase mnozí řeknou, když to byla jenom fotka, o nic nešlo, minutový potřásnutí a jedna věta. A vytáhnutí se typu, já viděl Bidena, je to končící prezident, nemá to efekt. Na druhou stranu, jen to dokumentuje, jak ta administrativa dělá, protože stejná administrativa si udělá čas na to, aby se zastavil v Coltu a stejná administrativa pak prodává, a to mě nejvíc děsí, že česká média úplně v klidu přebírají, typu pan prezident se šel zaběhat. Tak to je informace jak stehno. A mě to fakt připomíná 80. Mě taky, ale my jsme oba zažili, ale zase musíme kvitovat s povděkem, že ho nechytla křeč při tom posledním výběhu v Central Parku. Tak musíme... Já myslím, že by to chtělo zase kajak prostě. Musíme teď na otázky, protože jsme říkali, dneska je to hlavně o vašich otázkách. Tady je na vás, zkuste si půjčit dnes kompetence pana Holce. Já jsem říkal, co je lenochod. Kam si myslíte, že zamíří po mandátu paní Čaputová? Čili dvě otázky. Nevím, jestli chcete si lenochoda rozmyslet časem během streamu? Ne, takhle to řeknu, je to těžký, protože teďka těch perel padá. Já teda musím říct, my se pak k tomu třeba možná dostaneme, mám taky jako jednu radostnou teďka, možná se budeme bavit pak o módních narrativech typu dezinformace a to. To miluju tyhle ty dvě slova, narrativ a dezinformace. To, fakt za to už bych dával nějaký podmínky.
ale potěšila mě vojenská rozvědka. Já totiž, když takhle nevím, co si číst, tak si čtu výroční zprávy. Já to měl včera ve streamu, to byla bomba. Já jsem říkal, to je velký vítězství. Pálíme Rakušanovi dezinformační manuály. Smekám, že fakt někdo, ale jako já i oceňuju to, že to nebyl jenom výkřik. Že to nebylo typu jenom prostě plácnu, nemáme rádi bisku, tak napálíme bisku, protože že jo, biska si z toho staví výkladní skříň, ale že to je fakt vyargumentovaný v širších souvislostech, že si fakt někdo dal práci, ještě trošku přemýšlím, jestli tam ten člověk stále jako na té vojenské rozvědce je. No já myslím, že přijde nějaká kauzička. Jo, že se budou personálně prodat. A to mě potěšilo, to by byl antilenochod, ale musím říct, že teda teďka Petr Pavel, no. Petr Pavel dokázal dokonce porazit migrační pak z jednoho prostého důvodu. Když tohle to říká na začátku a nevidí v tom problém a říká to bez uzardění, tak já si říkám, co bude za rok, za dva, za tři. Naštěstí ona se asi trošku promění nálada v Evropské unii po evropských volbách, protože se ukazuje, že se prostě bude obměňovat hodně jako personálně a ideově, obmění se i některé vlády. Tady tak uvidíme, jestli přijde trendu. Tady zase zraje nesprávná volba. Já myslím, že se rozehraje ohromná kampaň za to, aby všichni Evropani odvolili správně. A nevolili nesprávně ty lidi, co nemají náhodou vlast Evropskou unii, ale tady ještě kam zamíří po mandátu paní Čaputová, jestli vás napadá. No, já si, kdybych si měl vnitřně tipnout, tak si myslím, že to nebude jakoby právní čina na Slovensku, ale tak trošku bych vsadil, že zkusí nějaké evropské struktury a spojí to s tím, co mnozí mají rádi, typu takové to vyprávění, typu když jsem já v té politice byla. Aha. Samozřejmě ona by měla jednu obrovskou výhodu tím, že bývalá slovenská prezidentka, tak to máte hnedka jako bojujete o jiné mandáty. A pokud ji to nesebere Danuše Nerudová, která by možná byla schopná zvládnout i to Slovensko, třeba tak od úterý do čtvrtka, že by si udělala čas z Brna kousek, tak já si myslím, že nakonec někde v evropských strukturách. To je vlastně takový do pohřebiště v uvozovkách, ale důchod pro... No jo, ale vemte si, to je nejlepší důchodová reforma. No jasný, když si spočítáte, co všechno máte. No jasně, že jo. A v jaký pohodě a jazzu, no tak... Už tady máme Lada Hrušková. Aby nás to taky nechytalo, pozor, pane Holče. To přijde. To je svůdný. Zdravím oba pány. Lidovky psali, že už padla i otázka, zda by se neměl odvolat prezident České republiky z funkce za to, že se chce vzdát českého veta v Evropské unii. Je to možné a kdo to může udělat? Já když ono samozřejmě hned tohleto propuklo a mě napadla taková škodolibost, protože on je samozřejmě v tom zainteresovaný případně podle ústavy parlament a ústavní soud. A protože víme, že máme tady za sebou celou dlouhou stopu pokusů zbavit funkce Miloše Zemana hlavně. A že už senátoři zkusili několikrát ho vlastně podat žalobu za velezradu, vlastizradu. Někteří z nich to vlastně sepsali a už dopředu říkali, ono to k ničemu není, my víme, že to je špatný, že to je chabý. Ale musíme to vyzkoušet. Tak Miloš Vystrčil, on má rád takový, že vytáhne ze šuplíku nějakou třeba diagnózu prezidentskou nebo tak. Takže by otevřel šuplík a vytáhl by ten pokus o tu žalobu a vytáhl by teď a zkusilo by se to, ale jenom řekneme, jak to je. Žalobu případně sepisují nebo formulují senátoři, musí tam být ústavní většina, ale v součinnosti se sněmovnou. Už je těžký. A pokud ústavní většina v parlamentu, čili obě komory, se na tom shodnou, odsouhlasí to, tak to jde k ústavnímu soudu a pak musí většinou rozhodnout ústavní soud a kdyby náhodou vynesl verdikt, že ano, že se tak v tu chvíli končí. No. A kdo to přebírá? Ale... No Markéta Řáková už ne? No, Markéta Řáková nebude mít čas. Paní prezidentová v tu chvíli teda musí s panem prezidentem taky a ono by se to vlastně rozdělilo. Ono by se to svým způsobem líbilo samozřejmě předsedovi poslanecký sněmovny, předsedovi senátu, ten by si držel tu protokolární roli a část kompetencí by zůstala i na premiéra. Aha. Ale samozřejmě přesně jak vzpomínáte, tam je několik problémů. Jo. První, nadpolovič většina v poslanecký sněmovně. Nadpoloviční většina v senátu. Obojí velký problém dá dohromady. Či tam není ústavní většina? Parlamentu na tohle? No jo, pardon. Ano, máte absolutní, no v podstatě jo. Ona absolutní, jakoby 120 případě poslanecký sněmoviny, 140 případě senátu, když to budu brát na konkrétní počty. Pak teda ten ústavní soud, aby se dohodl, což samozřejmě
samozřejmě vidíte sám, jak je problém teďka vůbec navolit ústavní soudce. No a taky vidíme, jak, proč je tak důležitý rychle si personálně pojistit ústavní soud, že, jako prezident. Jasně, ale potom ještě, co vám nahrává jako jakémukoliv prezidentovi, že ono vlastně nevíte pořádně, co ta velezrada vlasti zrada je. Protože všichni počítali s tím zkušeností, neblahou zkušeností naší předchůdkyně Československé republiky, že jde de facto o pouze o pár praktických příkladů typu pozvání cizích vojsk, spolupráce ve prospěch nějaké cizí mocnosti, cizí síly, případně uvolnění prostoru pro nějakou jakoby protiústavní bojůvku. Tady by člověk asi cynicky řekl, že by to musel pan prezident znovu zopakovat ten projev, malinko to rozvíst a říct to na mnohem závažnější půdě. No, on by možná potom řekl, já jsem to neřekl. Já jsem to řekl, špatný tlumočník, ale víte, já miluji lidovou tvořivost a máme k tomu dvě nebo tři věci. Pojďme se na to podívat. Za prvý tady máme záběry z Europarlamentu a sice, jak tam prezident Pavel řečnil, tak on tam byl takový prázdnější sál, ale taky tady máme europoslance TOP 09. Ale férově řečeno plnější než na valném shromáždění OSN. Jo. Ano, tady to vidíme, zajímavý záběr, ale ještě tady máme Luďka Niedermayera. A myslím, že ten fotograf tam už taky nepracuje. který Evropskou unii jako správný topkař miluje a rád a souhlasil by s tím, aby jsme se vzdali veta. A pojďme se podívat, jak ten si užíval teda projev prezidenta Pavla. Já myslím, že on úplně, podíváme se na Luďka Niedermayera. Až příliš často se Evropané v minulosti uchylovali k násilí a důsledky dvou světových válek byly tragické. Evropa byla rozdělená, její východní polovina se odcizila svému pravému já a byla unesena Sovětským svazem. Já si totiž říkám, čili víme, že Luděk Niedermayer ty projevy nepíše panu prezidentovi, protože se to nenašel. Ale já si říkám, TOP 09, ona má to s paní asi v programu, ne? Protože to všichni dodržují. Tak nacvičuje se to. A máme tady ještě mimo jiný, Václav Klaus, ex-prezident, byl u Xavera na tradičním rozhovoru a samozřejmě řeč musela být o tom, co řekl Petr Pavel v Europarlamentu. Tím jenom naznačuje, že mu o Českou republiku vůbec nejde. Prostě, že Českou republiku chce vymazat z mapy a udělat s ní jednu z gubernií Evropské unie. To je, zdá se, absolutní záměr těchto lidí a on je symbolem a prototypem těchto lidí. No a ještě mojí zamilovanou lidovou tvořivost, to mě pobavilo, někdo si dal práci a já myslím, že je to velmi příznačný mimochodem vzhledem k minulosti předlistopadové Petra Pavla, tak tady máme, podívejte se, poslední komunistický prezident Gustáv Husák a ani já jsem netáral také kokotiny. Tak to mě... A to už je pozdní období podle těch brýlí, jsou okurkový láhve. Na to už si pamatuju, na tom jsem vyrost. Jedně chybí ty barokní hodiny zatím. To byla ikonická záležitost. Ne, je tak. To... Já jsem sám zvědav, jak si to Petr Pále vyhodnotí. Nejhorší je, že zatím mám pocit, že mu to vůbec nedošlo. Tak on je... Já mu říkám... Já se omlouvám. Já mu říkám guma prostě... On má DNA gumy, takže já vrcholný alibista, no, já musím říct to taky. A mě to jako děsí, jo, protože vždycky jsem si říkal, každý prezident měl nějaký plusy, mínusy, ale muselo se nechat, že to byla jakoby výrazná osobnost a měla svoji hlavu. Druhý prezidentský mandát Miloše Zemana, to bylo jako opravdu hodně smutný období. Ukazovalo se, jak je nebezpečný, že ten prezident je v izolaci, když ho ty informace míjej, když už to opravdu hraje jako nějakou svou potěuchlou hru. Pravda je, tehdy to bylo intenzivně nasvícený, jak teďka zase se intenzivně to všechno přechází, zhaslo se a mlčí se. Ale to je velký nebezpečí jako toho Petra Pavla. Pokud on se prostě teďka tak vyizoluje a postaví to jenom na takový ty promazaný byrokracii, která umí výborně vyplňovat věstníky, posílat všechno všude, tvářit se. Přesně, co ke mně přichází za trend, tak jako být trendový, co ode mě, jaký zahraniční státník chce slyšet, to říkat, to můžeme zavřít. Ale víte, se může vrátit, protože jestli se vzdáme veta, tak samozřejmě každá instituce politická si ráda uzurpuje co nejvíc moci. A Evropská unie je v tom přeborník. No tak bychom se vzdali práva veta a nakonec by se v Bruselu rozhodlo,
tak zrušíme ty prezidenty národní a premiéry, proč to už není to, potřeba, no, to protože... by se naopak nechali. Protože Evropská rada má svého prezidenta. No, to si ale vždycky všimněte, že většinou taková ta jakoby byrokratická, promazaná, nikým nevolená síla je mazaná v tom, že ona si právě nechává ty africký krále, jo? Protože vy můžete dávat ty řády, můžete jim dávat ty červený koberce, můžete jim pustit muziku, takže to oni by si ty prezidenty a ty premiéry No, tady máme skup.cz. Otázku, dobrý večer, mistře. To bude nejspíš na mě. Máte zajímavější, nejen dikci, ale tu židli. Jo. Jo, podívejte se, těším se na pana Kubáčka živě, tak to je kompliment mistrovský. Děkuju, taky. Děkuju. Super nápad na budoucí čtvrtky. Kež vám to, pane Skupy, vydrží. Jinak částka 5x Jirka Maso, to je tady takový exot. Ať držíme linii ze včerejška, Michal z Pardubic. Díky za podporu. Safix 011, zdravím Twitterového zabijáka a nejlepšího politologa. Včera vidíte, teda, jak jsme okamžitě sladili. Máme radost chodit. No, z boží vůle frajer, nechce pan Kubáček vstoupit na X, další rozbuška hněvu na členy církve přátel lepších kruhů, neboli garniturů by byla fajn. To je jasný. Ondra N., jsem přesvědčený, že v leninském kroužku právo veta neexistovalo a tam bych hledal Pavlovu inspiraci a já se u toho zastavím, protože leninský kroužek, to navštěvoval prezident Pavel ještě za totality, chlubil se tím. Jsou to kroužky důvěry. Ano, ale ono je to, jak já už jsem to zmínil, tohleto, ta servilita je v jeho DNA vojenský, ještě z té totality prostě sloužit institucím, který rozhodujou a hlavně nevyčuhovat a na jakýmkoliv zasedání, politběru, plénu a tak dál, říct to, co chtějí slyšet, co chce slyšet většina a tak nejlíp přežijete. Je to fakt. Na druhou stranu přece si člověk řekne, teď to byl šéf generálního štábu. Teď je to dneska z titulu ústavy jako vrchní velitel. Já jsem furt si myslel, že jednak, že se obklopí moudrými lidmi, bude to se pokoušet dělat jinak, zatím teda dělá všechno pro to, aby si lidi řekli, hele, já můžu mít jako problémy s nějakým generačním dlouhodobým politikem, může mě vytáčet, ale prostě pozor na nepopsané listy a na lidi, co vám všechno slíbí. Ale tam je opravdu jako, mě prostě fascinuje, že on vůbec neuvažuje o tom, co říká, co to může znamenat, jak ho někdo chytne za slovo, protože už to prostě neříká jako penzista Petr Pavel. A myslel jsem si, že zvítězí jeho ego, že si prostě přijde a řekne, pane kancléři, pane tajemníku, co všechno jako prezident České republiky můžu dělat. A teď mě úplně maximalisticky řekněte, co dělal Masaryk, co dělal Klaus, jak si to užíval Zeman. Co dělal Husák. Jako na to se zaměří, jo? Že si řekne, je to vrchol mé kariéry. Já jsem netušil, že on to bude brát jako detažovaný pracoviště, okamžitě vyjede do všech azimutů, těch nejdůležitějších mocenských center a tam bude dělat subordinátního úředníka. Mě prostě překvapilo, že on dobrovolně přejímá roli, kterou po něm nikdo naprosto nechtěl v těch volbách, aby byl nejvýše položeným, postaveným, šedým panem razítkovačem, panem úředníkem. Mě na tom zajímá jedna věc, jak dlouho vydrží to nadšení z něj, protože ten mandát je prostě nejsilnější, ty hlasy, který on získal, 3 miliony 300 tisíc, je opravdu obdivuhodný, čili je z toho patrný nadšení lidí pro něj, tak jak dlouho vlastně lidem bude trvat, ne všem, ale nějakému významnému množství, než vlastně procitnou do nějakého zklamání a řeknou si, tak tohle jsme si zvolili, fakt jsme tohle to chtěli, nemělo by to opravdu být tak, že by prezidentem, nebo že by prezidentství mělo být vrcholem politické kariéry a měli by tam být lidi, které známe, už byly vyzkoušení prostě v těch nižších patrech politiky, a pak se nám nestane tohleto. Každopádně, Myslím si, že už jako kontrolka začíná, těch, kteří se o to víc zajímají, ale fakticky můj odhad, rok a půl ještě to potrvá, kdy ty lidi se začnou rozčilovat u ekonomiky. Kdy prostě najednou zjistí, teda pokud pan prezident hodlá pokračovat v tom, že v podstatě v ekonomických otázkách vždycky řekne, já bych byl tvrdší a tím to nechá bejt. A pak řekne, ale já bych byl měkčí. No, pak najednou má problém to podepsat, anebo to podepisuje tak zvláštní formou, že vlastně v tom vytvoří ještě mnohem větší zmatek. A tam si myslím, že se to začne lámat, že spousta lidí si řekne, hele, já jsem mu spoustu věcí odpustila, jezdí hezky na motorce, usmívá se u toho, sice to stát stojí víc peněz, ale jezdí, kdo před ním jezdil, ale myslím si, že se to pak začne zasekávat, až to ty lidi jako začne jim to líst do peněženek a řeknou si, tak tohle jsem od něj nechtěl, protože jsem chtěl středovýho prezidenta a hlavně prezidenta, který
i z titulu funkce tahá ke stolu předáky pozice vlády, tak předáky opozice, protože ví, že má takovou autoritu, že když se tam něco dohodne, tak i ten nejtvrdší opozičník nebo ten nejtvrdší asociál, případně v té vládě, prostě ví, že to veřejné mínění ho donutí ten kompromis udělat, protože u toho byl ten prezident. Hlavně u něj zajímavý, že on má mandát jak od té pozice, tak od opozice, protože je jasný vzhledem těm počtům, že ho museli volit i lidi, nebo voliči opozice. Takže on by to větší bude mohl si dovolit to dělat, ale nedělá to. Aleš Pospíšil, pro účely férovky konstatují, že se nemáme špatně. Díky vládě Petra Fialy se máme naprosto průměrně, hůř než loni, ale mnohem lépe než příští rok. Jo, Aleš Pospíšil by mě dělat analytika. Jo. To je, jak když opravdu napíše ČNB a Český statistický úřad dohromady a má pravdu. Halite, to těší nás teprve čeká. Pozdrav z Houstonu, z Texasu, z Ameriky. Jára, já řeknu PJ nebo PJ, když jsme v Americe. Zdravím, pánové z Houstonu, pane Holec, jste Borec a s panem Tomilovým Kubáčkem. Nejlepší dvojka, jen tak dál. Tak, a nebo tak, mě nepřichází na jméno. A nebo, už víte, je to možná krizi. Sotva jsme začali ve čtvrtek, tak... Je pravda, že dneska už každý musí mít přes dívku. Tibor Kindl, jak vidíte tu ODSku? Začne se překopávat už po eurovolbách nebo po krajských, jako Jihočech mám hejtmana Kubu rád, ale jakmile to projede, tak to začne. No, já jenom začnu velmi rychle. V ODSce tak trošku něco začíná vřít a já vím, že samozřejmě jižní Čechy jsou epicentrum antifialoství a tam epicentrum té nespokojenosti a sentimentu a nostalgie po skutečný ODSce konzervativnější než... Na druhou stranu každý Čech vám řekne, že si v podstatě dokáže fungovat sám, že to je takový ano, svět sám pro sebe, ale jsou jinak, hodně konzervativní. Jinak já za sebe říkám, že už... Tak jako jsem téměř definitivně zlomil hůl, když i s lidmi z ODS, s těmi, řekněme, s pravověrnějšími ODSáky mluvím, tak oni říkají vlastně, jo, ale všechno je to individualizovaný ten odpor, není tady žádná jakoby stádnější síla, není tady odpor cílený a personifikovaný. Potřebujete k tomu mít tu moravu. A lidi buď klidně už odcházejí znechucení z ODSky, ale co by mohlo skutečně znovu obrodit ODSku by bylo, kdyby po příštích sněmovních volbách Petr Fiala nebyl premiérem, kdyby ať už ODSka nebo Spolu, kde je ODSka nejsilnější, tak by projeli ty volby tak, že by došlo k nějakému zemětřesení. Jenže přesně. Tibor Kindl má ve spoustě věcí pravdu. Jo? Ono to začne po krajských volbách, ale samozřejmě bude to pomalý z jednoho prostého důvodu. Ta naštvanost bude velká, na druhou stranu ODSka bude stále ve vládě, takže prostě někteří takoví ti jakoby váhavci budou sanovaní ve funkcích úředníků, ministerstev, státních úřadů a tak dál, čili tím se trošku ubere jakoby těch té armádě nezaměstnaných a nutno dodat teda v případě některých i nezaměstnatelných. A ač třeba jakoby to začne probublávat, tak ta nespokojenost bude v ODS. A Petr Fiala dneska už není šéf ODS, on je šéf Spolu. Vidíme to i teďka u evropských voleb, my jsme se o tom několikrát bavili u té evropské kandidáce, že pokud by vlastně ODS uvažovala optikou svých zájmů, svých voličů, své strategie, tak bude samostatně. Ale pokud bude uvažovat tím, aby prostě ve vládě bylo za jakoukoliv cenu klid, aby okolo konsolidačního, ale fakticky daňového balíčku se neobjevovala žádná lobbystická poslanecká iniciativa, tak oni s velkou pravděpodobností odhadují, že se dohodnou nakonec na nějaké variantě Spolu, protože Petr Fiala už za to lobuje, udělají nějaký velkou sestavu u Stolu, kde udělají velký kompromis a řeknou, protože nemůžeme se bavit o pozitivních tématech, protože se na nich s lidovci stopkou neshodneme, protože s velkou pravděpodobností bude kandidovat i už vzpomínaný Luděk Niedermayer, protože do té doby se dobře vyspí a on je takový akční a on umí mimochodem samostatnou kampaň. To zase to i teď na sebe upozornil už jako své voliče, že je tam platný. Ale tím pádem oni vlastně nebudou moc mluvit o pozitivních tématech, čili budou mluvit vlastně o těch problémových a to už budou. Nacionalisti, šovinisti, váleční štváči, špatní voliči, problematické vlády v našem sousedství. A vlastně prostě bude to tak trošku, jak to známe, s optikou antibabiš, teďka, jak jsme to viděli najednou, antislovenský volič u některých. To bude pěkný repete.
To Slovensko. Tak v podstatě na tohle navážou. Jo? Bude to jeden obrovský nepříjemný kompromis, ale budou vydělávat na tom, že nebudou takový aktivisti jako Piráti, takový aktivisti a naivové jako Danuše Nerudová. A vedle toho budou říkat pozor, Babiš je špatně, nacionalisti jsou špatně, levice je špatně a prostě touhle cestou půjdou. Jo? Ale bude to samozřejmě, bude to prostě jak takovej ten tenkej, nějaký krekr, to není chleba, to není jídlo, ale prostě vy žijete na tom. Jak říkal Miloš Zeman v Europarlamentu, EU steak jako žvejkačka. Jak mu říkal, on chtěl říct bubblegum, ale řekl bubblebum trošku. Ale a vydržíte s tím dlouho, požvejkáte si ještě, ale, než dojedete domů. No. Jiří Smetana, nechcete si dnes na život tykat, nebudem lhát, my si normálně tykáme v civilu, ale férovku jsme odstartovali s vykáním. A stejně se nedokážem domluvit na barvě košil, takže ono to je těžké. Ale možná to přijde, tykání i my jsme zjistili, že v kultuře podcastu je lepší, když si vykáme. Protože my si kolikrát nedokážeme přijít na jméno. Právě. Já to řeknu rovnou. A Tomáš Pokorný. Dobrý večer, pánové. Jsem čím dál víc přesvědčen, že soudruh Pávek je jeden velký omyl. Já nejsem zklamaný, já jsem to cítil dopředu, když jsem ho sledoval, ale teď se to... Já vám to řeknu takhle. Já jsem z něj nejásal, ale já se bojím o jednu věc, která mě velmi mrzí a víte, že to vzpomínám dost často, že přijde velký zklamání a že to spoustu lidí odradí. To bylo přesně to, co jsem si říkal u konce Zemana, druhého prezidentství, že jsem říkal, největší průšvih je, že jak ty lidi budou teďka naštvaný, tak nebudou hledat jakoby výraznou osobnost, ale řeknou si, kdo je tady největší antizeman. A za největšího antizemana nám byl předložen Petr Pavel a mnozí to takhle pojali a šli ho podpořit. A blbý je, že teďka, já teda zatím mám pocit, že Petr Pavel dělá všechno podobně jak paní prezidentka Čaputová na Slovensku, čili pro jedno volební období i tím, jak si vysekává vlastní lidi, čiž velice rychle ztratí kontakt s terénem, s podporovateli, fanoušky a tak dál. Protože ten erár ho nepotřebuje, že jo? Ten erár je ideálně šťastný, ideálně, když prezident je fůč, moc do toho nepromlouvá, jede někde na motorce a případně dělá někde takový ty projevy, které se dají jako neustále překopírovávat a neurazí. Jo. Čili ta byrokracie prostě ho bude osekávat od reality všedních dnů, že tím ho víc bude mít pod kontrolou a tím víc ty mocenské linky půjdou přes ně, což je samozřejmě zase vliv, zájem, nějaký pocit jakoby nepostradatelnosti, to má spousta lidí rádo. Ale mrzí mě, že výsledek zase bude podobný, že lidi si řeknou a teďka už nedám šanci nikomu novýmu. Prostě ukázalo se, že člověk sice z vojenství, ale že s tou realpolitikou naprosto nepolíben, to prostě neumí, nezvládá. A spousta lidí se obává, že to zabalí, že řekne, hele, já k těm volbám nejdu, protože stejně si nevyberu a blbě to dopadne. Ale já, to mě mrzí. Jo. Já tady navážu, dneska vyhlásil další kandidaturu na prezidenta a tentokrát prý už opravdu Michal Kocáb. Ten je tak zklamaný z Petra Pavla. Už našel voliče? Ty nejsou, ne, tak on, a on už, já myslím, že to říká asi po čtvrtý. Já se obávám, že už jeho voliči nebudou vědět, jestli to fakt myslí vážně, protože to udělal už tolikrát a pak to tak různě stáhnul a pak z toho měl prapodivné pocity. Ale já nevím, jestli nějaký voliče tak má, protože on se žádných voleb neúčastnil, ne? Protože on byl ministr pro lidský práva, ale to byl vzatý, on nebyl poslanec tehdy, že on byl vzatý v vidě parlamentu, ale... Vašek Medek, pánové, bude novou mluvčí Kolářovic Světlana, myslíte Světlanu Vitovskou? No, já bych se ozval na chlapa. Já trochu taky, ale musím říct, že mám nějaké informace samozřejmě zevnitř hradu, kde teda panuje... Takže to berete? Já ještě mi nezazvonil telefon, čekám na to. Mám zvonění na maximum, abych to neprošvil. Jo, proto dneska si můžu já říct, kde je Lenocho. To je alibismus. Ale vím, že... A proto na obraz, abyste mohl říkat, že celou dobu jste nesouhlasil a že to řízneme na půl, že jste tady vlastně nebyl. Petr Kolář samozřejmě drží vedení dál na hradě a i si už uzurpoval vlastní ženu, výběr jako mluvčího, nebo možná mluvčí příštího na hradě. Protože v momentě, kdyby si tam přijede vlastní ženu, už nebude pánem na Pražském hradě. Přesně tak. Milan Kerber, asi to tak nebude s tím Petrem Pavlem. Soudruhu generále, vystupte, soudruhu vojíne, zařaďte se. Vše bude řádně vysvětleno Národní uměleckou a informační frontou. Potom jsme se bavili, mediálně pořád zasnuto. No zajímavý je, to tady navážu na pana Kerbra, že vlastně my zatím nejsme ve fázi, že by nám vysvětlovali, že jsme to blbě pochopili s tím Petrem Pavlem, že Petr Pavel to myslel tak a tak, odkazoval na tohle, na tohle, že zatím je taktika, že se o tom nemluví, nepíše a najdou se ty koťátka.
Hrátka. Jo, hra, víš, jo, to si taky pamatujeme, vždycky byla taková ta krásná, já na to do dneška vzpomínám, protože trpím při reklamách, když už si občas pustím televizi a bývaly, že jo, ty hrající si koťátka v ty krabici. Tak zatím nám vlastně pouštějí ty hrající. Má kočku na hradě. Myslíte první dáma? No, Micku, jmenuji se Micka, ne? Tak to jsem jo, no, vlastně máte pravdu. Kočku, má tak pravdu, vidíte, koťátka tam jsou. No jo, tak a... vidíte. Já to vlastně blbě sleduju. Jo. Já jsem se na to nezaměřil. A tak zatím máme ty hrající se koťata, no. Jo. No mě ještě napadlo, že se může se stát vlastně, že celá pětiletka Petra Pavla Hradní bude do bahájení. Mediálního. Asi bude, no. Asi bude. To už si myslím, že celkem ty karty byly rozhodlý a daný už z jednoho prostého důvodu. Prezident republiky má jednu nespornou obrovskou výhodu. Mm-hmm. Nerozhoduje o konkrétních ekonomických investicích a projektech, čímž pádem všechny ty klíčové vlivové skupiny, i ty, které třeba ho na začátku úplně nepodporovali a nefandili mu, tak ho vlastně budou tak trochu tolerovat, protože to bude ten milej pán, který jim občas přijde někde přestřinout pásek a říct paráda, kluci, děláte to dobře. Máme tady ožralou nulu, bez tý to nejde, žádný pořádný stream. Milovník Věry Kovářové, milovníka no jo, Věry Kovářové, pana Kubáčka, vidíte, každý máme nějakou svoji... Tak Věra Kovářová je naprosto jedinečná. Jedinečná. To jako... Se zeptám za prvý, kdo je pro boha volič této blazeované středostavovské paninky? Tipněte, kolik dostala preferenčních hlasů. No tak to jste mě dostal, to zase nejsem takový její znalec, to já v tom no, v oblasti toho politického filmu... Jedete v těch účesech hlavně, ne? No tak jasně, to já, jako ta porazila Jelenu Schillerovou, jo, já už jako, já jsem tím uchvácen, protože v podstatě ten účes vyplní veškerý prostor v tom televizního studia a pak teda musím říct, že úplně jsem uchvácen těma perlama, protože já jsem přesvědčen, že paní herečka Růžičková v určitých vybraných jahodách a fackách má pokračovatelku. Protože to, co tam padá, to podle mě šokuje kompletní osazenstvo poslanecký sněmovny. To rozhodí vládu, ale myslím si, že i opozici, dramaturga pořadu, těch pár diváků, co se na to kouká, protože to jsou fakt fenomenální hlášky. Ale já hlavně nepochopím subjekt, který tam má třeba bývalýho plzeňského hejtmana, toho nikam nevyšlou, ale Věra Kovářová, která je geniální tím, že ona totiž rozbije i opozici, protože ona tam pustí takovou perlu, že vlastně i ti opozičníci neumí reagovat, no protože oni nevědějí, jak to vlastně ta Věra Kovářová myslela. Snad jedině Věra Kovářová má potenciál rozhodit Tomia Okamuru. No to stopro. Ale nechtěně, kouzlo nechtěnýho. Jí bych vyvážil, protože ona je opravdu fenomén. A já dokonce podezírám obec Chýně, jinak pěkná obec, kterou se krásně projíždí pěkný cyklostezky dál. Že udělali něco, co dělají občas škodolibí pacienti, že se říká, že v politice jsou povětšinou jenom lékaři, který už jako byli tak nebezpeční, že voliči, pacienti vyhodnotili, že lepší je vyslat do politiky. Pak někteří se z nich stanou tankisté a vedle toho ministry zdravotnictví. A Věra Kovářová podle mě je jedna velká pomsta středočechů, zejména občanů obce Chýně, protože tam bývala starostkou. Vlastně tam skončil ten mini pivovar, tak nevím, jestli to bylo nějak společný, ale zkrátka spojený nádoby a spojený problém, ale prostě vyslali do ty poslanecké sněmovny. A ona porazila i moji velkou oblíbenkyni, nejmilejší, nejoblíbenější ministrini této mé nejmilejší a oblíbené vlády, paní Langšádlovou, kdybych touhle cestou chtěl i požádat, jestli může zase někde třeba vystoupit, udělat mini tiskovku, dát nějakou proklamaci, abych jenom věděl, že ji stále ještě máme. Že je reálná, že já už začínám podezírat, že normálně paní Langšádlová je něco jako aktuální umělá inteligence České republiky a že bychom ji taky mohli vyvážet. Takže musím říct, že já do dneška mám duel, ale mám pocit, že Věra Kovářová vede. Já s tím to je prostě než, fenomenální hvězda. Jako když si pustíte fakt, ale každou debatu, já jsem si dokonce myslel, že budu si budu nějakou zlatou tvorbu, že má jenom opravdu někdy takový ty svý chvíle, kdy rozbije vše. Nebo nemá furt, koncert, ona drží non-stop, ale víte... Já si točím, myslím, že to je tajná zbraň Víta Rakušana, že to je ten tým kryt. Je. Ale jak jste zmínil ty lékaře, to je zajímavý. Samozřejmě my jako národ držíme lékaře v nejvyšší úctě. Je to logický, ošetřujou naše zdraví. Je to, my samozřejmě, když nám lékař řekne, je vám tohle a tohle a léčba takováhle, všichni jsme pacienti, co můžeme říct? No. Všichni jsme pacienti, je to jak když přijdete do autoservisu a oni vám řeknou, je to tohle a bude to stát 30 tisíc, co můžete dělat? Ale přesně největší vlastně padouši jsou v politice skoro lékaři. Vzpomeňte si, prakmotr politiky ODS Petr Čermák, ten to začal monetizovat jako první to lékař. Pravdu, no. David Rád,
Petr Kot, lékaři, Pavel Bem svýho času největší pražský padouch, lékař a tak dál. Čili na těch lékařích v politice něco bude. No, Josef ale teď Válek, máme obrovskou věru, že máme perfektního tankistu. Jo. To jako Josef Válek, typu, já bych řekl. Smysl, že nám píše Vlasta, ale je to Josef Válek. A Honza Mokrý z Austrálie, vidíte, teda vy dneska jsme globální dosah, já vám koukám, teda já opravdu. Dneska jsme tady jak Lipavský globální závidět, no, teda opravdu. Čili zdravím Honzu Mokrýho do Austrálie a je super country z Radio Xaver při jízdě v australské buši a férovka hned po Holec Live. Jen snídaně, jak si stojí australský dolar teda. Já nevím. Jak jste na tom? Jen snídaně musí být časně. Jestli chcete vědět, zda zítra vyjde slunce, zda nebude konec světa, tak vězte, že tady právě přichází jaro. Pánové, zasloužíte si honorář, díky. A ty se mají právě tam. Já mám pocit, že v zádech teda máme stále taky jaro. To je, že my už jsme taky takovou Austrálií. A já jsem teda nadšený, já musím říct. Takovýhle podzim, já jsem nejšťastnější. Když vidím tady, že máte dole symbol rajčat, stále dozrává, je to neuvěřitelný. Jan Vicher, zdravím vás, pánové, a děkuji za příjemný večer. Díky, že se díváte a že se vám to líbí. Maboit Gitu, díky za podporu. Jan z Moravy taky. Aby už jste úplně vyděsil vaše stoupence, že oni už nepokládají ani otázky. Vidíte, vám už jenom posílejí peníze. Ano, tady další pozdrav z eurozóny, nejspíš ze Slovenska. Zdravím, pánov, řekl jsem to správně. Řečí rozvědčíka, něsu kolaborantstvo, ale hodnoty to len my plebs o tom nevíme. Kde se bere ta servilnost těchto lídrov? Díky. No já jsem si přitom vzpomněl na George Orwella, protože on si zakládal na tom, že byl rád, že měl vždycky čtenáře a publikum skrz veškeré sociální nebo socioekonomické vrstvy. A on říkal prostě, hlejte, ty elity nebo inteligence, jak tomu někdy říkáme, a tak dál, oni se rádi vždycky jako pasují do té nadřazené role a školí ten zbytek, ten plebs, ale jsou to většinou lidi, který nejvíc propadají těm nejhorším věcem. Když se podíváme do historie, je to tak. Nakonec, když se vezme poslední fenomén a znovu tu ideologii smrdící totalitou na 100 honů, a sice gender, tak odkud to vzešlo z univerzit? No, protože si řekněme, že jo, protože celý se to jmenuje, aby určití lidé měli práci, lépe placenou práci, vyšší funkce. A tak, když to nejde prostě, jak se říká, klasický průmyslem, tak vymyslíte nový průmysl. No. Jan Zelenka. Jen jsem překvapený, že se, jakoby, jak jste vzpomínal, tato sestava, že se tak jako neskutečně, možná pro nás dobře, jo, dokud stále máme a zaplať pánbůh, že máme volební právo. A proto já vždycky říkám, každý se na mě vrhne, tak já říkám, hele, podívejte, ať máte názor jakýkoliv, ale prostě hlavně choďte k volbám, protože v momentě, když to zabalíme, využijou toho přesně ty organizované skupinky, ale že se tak odkopá. Krátkou vsuvku, teď mě napadlo s tím volebním právem, když bychom se vzali toho práva veta. Kvůli čemu bychom chodili k volbám vlastně? No tak to by právě taky spoustě lidem. To byla jen taková turistika. No jasně, to by tak jako, když se zeptáte správního přesvědčeného lobbysty, tak on vám řekne, že stále ještě největší problém těch lidech, že ještě jako do toho chtějí kecat a dokonce ještě jako k těm volbám chodí. Protože já jsem říkal, když se bavíme, když jsme tady načali ty slovenské volby a možná, abych to neopakoval, protože jak jsem pochopil, tak vy máte jako pevnou kmenovou skupinu, takže možná i slyšeli, jsme se o tom bavili a já jsem nadával na ty naše předáky, jak mají pocit, že prostě musí okamžitě. Já jsem zvědavý teda mimochodem, jak budou vstupovat do polských voleb. Myslím si, že Poláci si jako nenechají. Že to tam nepřeleze ani tu první příhraniční bě dronku. Kdyby s Petrem Pavlem vyběhli hned, kdyby jim pohrozil špatným mastama. Tak už tam prejmí chodí nakupovat do bě dronky. Ale když měli pocit, že vlastně to jakoby zapískají přes tu řeku Moravu, tak a začali doporučovat teda, kdo jak má teda volit a jak má fungovat, tak mě fakt jako dostalo jednak ta umanutost a dostala mě jako ta netaktičnost, jo? Že spousta těchto politiků jen kvůli tomu, aby se někomu, a já nevím ani, jestli se jako opravdu autenticky někomu zalíbějí, protože to jsou prostě drobný výkřiky, že dělají takové jako spektakulární akce. Mm-hmm. Jo, že fakt se jako okamžitě obnažejí. A samozřejmě to mám většinou dá zprávu, že s váma začnou prostě nakládat jako zadrem. No, protože když nemáte vlastní sebeúctu a schopnost vyjednávat, tak samozřejmě tak vám přistupují i vaši stoupenci, i vaši spojenci. A teď je úplně jedno, jestli jsou ze severu, z jihu, východu, západu. To je univerzální. Jan Zelenka, dobrý večer, pánové. Rád vás nejen slyším, férovka, ale i vidím. Jen co jsem slyšel, že se náš Gumák chce zbavit práva veta,
tak jsem dostal kopanec do svého vlasteneckého srdce. Přece říct ne je jedno ze základních lidských práv a svobod. My jsme tím dneska odstartovali naší videoférovku, řekněme, takže máte pravdu, je to... Ne, je to neuvěřitelný, kde se to mě vzalo. Je to šok, jo, protože opravdu to jsou jako výkřiky na hraně a samozřejmě už se to s tím potáhne, protože prostě jednou to vypustil jako prezident republiky. Naštěstí pro nás zatím teda na akademický půdě, kde se relativně může říkat cokoliv, budoucích kádrů, takže tím se to taky jako může trošku odsunout, ale už je to precedent, už to prostě bude padat, už se z toho bude těžko, i když Petr Pavel už prokázal několikrát, že se dokáže ze spousty věcí jako velice rychle ustoupit, utéct a ještě říct, že to neřekl. Vzpomeňte Gripeny versus 35. Vzpomeňte slovenské volby před časem, nejdřív hrůza, Armagedon, neexistuje, pokazí to československé vztahy. Tak pak teda přišel s tím, že vlastně no tak jako demokracie zvítězila. Uvidíme. No, on řekl, co? Je potřeba respektovat výsledek voleb, to se mi líbilo, jak něm uzrál demokrat, ale já tady mám velkou radost, totiž vidím, nemůžu se dočkat. Jan Vicher, Pepa, jak z filmu Byl jsem přitom, Being There s Peterem Sellersem, mým oblíbeným hercem, super film. Vy ho máte skvělá taky knížka, rád. Skvělá knížka navíc, vřele doporučuji, byste nečet, neviděl, puste si. Totiž, to je geniální film, vlastně taková politická satira. A Peter Sellers si tam vlastně celou dobu vystačí s něčím, co nám tady napsal z Austrálie, Honza Mokrý, a sice zítra vyjde sluníčko a přichází jaro a to úplně stačilo. A pozor, stačilo. A každý strom potřebuje být opečováván a mít hluboké kořeny. To je kouzelná věc. Aldo Konkrét, tady máme pozdrav z Irska. Zdravím oba skvělé pány z Irska, jen tak dál. Díky. Smekám. Pavel máte, Smetana. Máte mocnou rodinu přátel. Mám. Vás bych si nechtěl rozhodit. Budu to tady. Dnes jste rozmazaní, je to kamerou, nebo že bys? Tak to musíme do produkce. Jestli jsme rozmazaní, tak buď je to produkcí, a nebo je to, může to být koudelka. No, a nebo je to pomsta těch kameramanů, který teďka vyhodili za to, že tam toho Luďka Niedermayera zabrali, jak pospává, a jo, že u Petra Pavla nebylo přenarváno a nebyl prostě mexický aplaus. Mexická tady máme zprávu, vše v pořádku, tak mohla by být chyba možná i u vás, ale tady máme zprávu, vše možná v pořádku. Možná ve vaší domácnosti už sedí bis. Je to tak. Michála Kotnourová, dobrý večer. Dnes Michal Kocáb řekl, že 2028 bude kandidovat na prezidenta, jelikož jsme s rozvědčíkem na Hradě opravdu klesli. Už jsme to zmínili. Já si myslím, že to Michal Kocáb, už je to tak minimálně třetí vyhlášení kandidatury. Nikdy na to nedošlo. No, má obrovskou výhodu, že mu má čas, takže může na tom zapracovat. Ale mně se líbilo, že Michal Kocáb samozřejmě vzhledem k jeho jako historii, ať už předlistopadový, trošku z takového polo-undergroundu, když byl pražský výběr zakázaný, a potom vlastně po listopadu, kde se angažoval kvůli odchodu sovětských vojsk, tak samozřejmě by ho člověk dával do tábora asi víc Petra Pavla při té volbě, protože myslím, že většina lidí to tak chápala, ale on je zaskočil tím, jako, že řekl, co po mně pro boha chcete, abych já podpořil jako komunistů Petra Pavla ještě s tou jeho minulostí, protože po něm šli, která je prostě, on nebyl jenom komunista. To vlastně, oni zkoušejí lidi zaťatí jeho fanoušci obhajovat tím, prostě, že Babiš byl v KSČ a další byli v KSČ, ale říkám, tam není ten problém už pro mě, ta Kaňka největší KSČ. Problém pro mě jako antikomunistů byl zrušený. Zrušilo vlastně Václav Havel, když se prvním premiérem polistopadovým stal Marián Čalfa, prominentní komunistický pohlavár, spoluautor paradoxně náhubkového zákona, který poslal Václava Havla do vězení. Mm-hmm. A potom si sám Václav Havel vzal na Hrad jako mluvčího taky komunistu pana Špačka. Tak prostě tehdy si myslím, boj proti komunistům a jejich hon, nebo hon na ně skončil. Ale Michal Kocáb správně argumentoval tím, prostě on byl prominentem silové struktury toho totalitního režimu a to po mně nechtějte, abych někoho takového volil. Georgis Fasulis, to je pozdrav do Ostravy, nebo respektive z Ostravy. Zdravím, férov každý vynikající, nevynechal jsem ani jednu a smekám. Díky. Je to vždy koncert dvou virtuózů v tempu Allegro con Brio. Vidíte? Teda to si snad... Georgis Fasulis, musím říct, je básník, nepíšete, totiž já mám hrozně rád. Takhle, já vás podezírám, že to je vaše alter ego, protože to už je podobné, kdybyste si napsal teda. Mohl by...
Mohlo by se to tak zdát, ale není. Proto na vaši počest otvírám bílé Tuscanio 2021 z XTV. No, ano, je to zase podezřelý, je to příliš gurmánský. Dnešní výjimečný stream vy. Já vám gratuluju, já vím, že vy jste Tuscanio, super toskánský bílý Vermentino dostal, takže ať vám chutná. No, my tady nic nepijem, ale já si pak skleničku červeného piemonského doma dám, až přijedu na... Tohle, tohle podle mě chce nějaký lehký velký. No jo. Jo? Rakouskej? No, no, víte co, Znojemská oblast je výborná. No, já nedám dopustit a milu Znojemskou, no, jak tam ta žula. To jo, ale i Znojemský velký? No, jasně. No, ne, já vím, že se ptám, že jo, máte třeba. Jo, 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 jo. Rob Bobošík, zdravím pánové, co je s Okamurou? V médiích je jen Fiala, radím, čujete něco? Já osobně nečuju nic, já myslím, že... Já si myslím, že nabírá sílu a že se připravuje strategii na příští rok, protože podle mě budou jako hodně kontaktní způsoby vedení kampaní a že ho bude potřebovat sekundovat, ideálně být ještě někde dřív, než je Andrej Babiš, takže podle mě teďka taktizuje a připravuje plán. No. Víte, proč mám Tomia Okamuru v hlavě teď? Protože když jsem sem jel, tak na tady pražský spojce jsou billboardy, on má nový billboardy, Tomia Okamura. Vidíte. Má tam Marine Le Penovou a má tam tuším ještě někoho z Evropy, politika podobného vyznání. Ale já jenom dodám, ona teď vypukla nějaká kampaň, protože Petr Fiala osobní billboardy, děláme, co je třeba. A tak profesorsky se na nás usmívá. Někdo by si mohl myslet, jestli se nám lehce nevysmívá, vzhledem k tomu, jak mu lidi nedůvěřují a tak dál. A dokonce jsou už i billboardy... On to zatím porazil pan Šmarda, ten mu dělá tu PR-ovou kampaň, ale víte, toho čertíka, Bertíka. Ale víte, že mají billboardy z toho? Taky vyjeli SOSDEM, ale už tam, už tam není Petr Fiala s těma rohama, ale tam dali něco jiného, nějakou jinou mazanici. Asi. Berenika Peštová, Petře, jsem ráda, že jste ten stream udělal, super, nechce, tak to děláme v Brně, co se nepovede, pošleme do Prahy. No, musíme říct, že teď je prostě Praha obsazená Brnem. Tak možná Brno je, Brno je mazaný, protože Brnem teďka vůbec neprojedete. Brno je tak mazaný, že neprojedete ani tím centrem. Je tak rozkopaný? No, no jasně, a když chcete jet po dálnici, tak tam teďka začali dělat výbornou věc, třetí pruh. A já jsem si naivně myslel, že se to budou dělat tak vedle těch dvou pruhů. Ale výsledek je, že v podstatě zůstává jeden málo pojízdný pruh a vy sledujete, že jednou možná ten třetí. No prostě Brno je mazaný, je to metropole se vším všudy, tam opravdu... Ale já mám, když už něco, tak si to užít. No. Ale já mám soukromou teorii ohledně Brna. Víte, že po listopadu byla dlouho, nebo bylo dlouho epicentrem politiky Praha. A prostě diktovala pražský buňky stran, hlavně těch velkých byly nejsilnější a diktovali. A, no, ale překvapivě, vidíte, Ostrava taky. Protože... Samozřejmě, Ostrava, Ústí, historicky velký kraje, ale... Ostrava ale dala prostě, Václava Klause, to se moc neví. Ale... prostě Praha byla epicentrum a byli tady odsud nejvýraznější politici, ale prostě Praha se politicky zničila, destruovala a vlastně z Prahy dneska nezbylo politicky téměř nic a já vidím, já čuju to podezření, že Brno jde ve šlépějích Prahy se zpožděním. A když se podíváte, dneska skutečně Brno obsadilo Prahu, máme premiéra z Brna, Pavel Blažek z Brna, protidrogový koordinátor z Brna. No, velká část vlastně vlády z Brna, Danuše Nerudová. Danuše Nerudová je z Brna. A teď, když zmiňujete to rozkopání Brna, i to jsme si v Praze prožili a jak to skončilo, prostě Praha politicky vybouchla, nic moc z toho nezbylo. No neprojedete už ani na kole. No a já mám pocit, že Brno nastoupilo pražskou cestu a že jo, to takhle, exploduje taky. Jenom nevím kdy. Máme všech, mimochodem 9080 diváků, což je skvělý. Zboží vůle frajer, guma na hradě, jak říká pan Holec, nastavila laťku hodně vysoko. Ale je podezřelý ticho o horkým kandidátě, který si roky brousí zuby. Pavel Fischer, no, on si nejen brousí zuby, on kandiduje furt, že jo? Dvakrát už kandidoval na prezidenta. Je zajímavý, že podle mě on má zvláštní taktiku, že vlastně vždycky kandiduje do těch prezidentských voleb, aby potom v klidu udělal toho svého senátora. Pro mě je velkým překvapením, já jsem ho trochu typoval, že využije toho svého podhoubí, zázemí, a že začne promlouvat jakoby do vedení lidovců. A musím říct, že pro mě je velký překvapení, že teda zůstává stále jakoby takový osamocený solitér, který teďka ve výsledku vlastně část svých spolupracovníků vyslal na hrad, tak uvidíme, co to bude znamenat. Jestli
už si předpřipravuje zázemí, ale já mám dojem, že on to bude dělat pro věčního senátora. Že ho to tak nějak zvláštně naplňuje a ono přece jen prezidentem jste 5 let, občas si vás vemou do huby, myslím, i třeba na férovce. Já myslím, že on to vlastně teď už otočil ten model, protože kandidoval nejdřív na nejdřív kandidoval na prezidenta, až poté se stal senátorem, ne? Ano. A teď to otočil. Ano. A bude kandidovat na prezidenta, aby vlastně vedl permanentní senátní kampaň a tím senátorem zůstal na věky. Ale máme tady Petr Bacho, ten první koncesionář dnešního večera. Myslíte, že někdo doopravdy zvedne vůči Pepovi velezradu, co by se pak dělo, jinak díky oběma za férovku, která zvedá témata, o kterých se bude mluvit? To nám napsal Václav Moravec. Teda. No, jenom přemýšlím, v jakých kruzích. Ale je pravda, že teda musím ocenit, že to jsem netušil, že může vzniknout podcast, kde, jak se hledá ten pověstný třetí spoludebatér, spolumoderátor, tak co ty lidi všechno neudělají. Já když vemu, co dělá Pavel Blažek, aby se sem dostal, Miroslav Kalousek, Petr Pavel, jak se do toho razantně jako teďka obul, Věru Kovářovou nechcete sem povolit, takže prostě ta ona by se sem, tady je malý studio a ona by se sem nevyšla s tím účesem. Musel byste jí jedině říct, že musí trošku skrotit účes. Tak ona by to trošku zase rozšoupla. Ale Langšádlovou jste mě taky zakázal a ale já, teďka Pekarová, Markéta Adamová, teda tu teďka postrádám, protože jsem na ní měl docela velký typ, jsem si říkal, to je žolik pořadu. To je moje oblíbení. Konečně bychom tam měli jako razantní ženu, ale teďka nějak. Ale Jana Černochová prej potom touží. No, určitě. Ale máme tady hlavně otázku. Celý národ to zaplatí. Jestli si myslíme, že proti nebo na Petra Pavla někdo zvedne tu velezradu. No, je to tak, že to musí vzejít primárně ze Senátu, ne? A Senát je prostě obsazený vládními senátory. Petr Pavel to dělá strašně chytře, protože Senát je tak zasekaný. On vlastně jde dvojí taktikou. Konsolidační daňový balíček rozmetá poslaneckou sněmovnu. To prostě je zabaví, bude to trvat. Já myslím, že tak kolem Silvestra se dovíme, kolik vlastně na těch daních zase budeme platit víc. A bude to podle mě nějaký předvoj dalších změn příštím roce. A Senát má zábavu jménem typu nehledá superstar, ale hledá ústavní soudce. Teď tam jde zase další výtečník, který s velkou pravděpodobností neprojde, ale tím taky zabavíte ten Senát, takže upřímně řečeno na tu velezradu nedojde. Já mám, jak jsem říkal, tajný tip, Miloš Vystrčil, že otevře šuplík a vytáhne jednu z těch žalob na Miloše Zemana, ale my jsme zmiňovali, co se musí stát, aby byl prezident případně zbaven funkce ústavním soudem. V podstatě je to téměř neprosaditelné. Ústavní většina v parlamentu a potom ústavní soud případně musí to potvrdit. No ale co se stane pak, když to potvrdí, tak končí prezident a vyhlašou se předčasné volby podle ústavy? Ano. V podstatě to je, že jo, tenkrát se to řešilo hodně při tom článku 66. V podstatě vy tam potom máte vysloveně krátký období, kdy právě předseda Senátu z titulu toho, že vlastně v některých kompetencích, pravomocích zastupuje hlavu státu, tak a tohle má jedno z privilegií, tak vlastně vyhlásí prezidentskou volbu. Zase se mi Miloši Vystrčila. No. Jak on miluje tu funkci, já si říkám, on by třeba nevyhlásil ty volby, že by zůstal tím pověřeným. Ona by si ho našla Jana Bohralíková, já myslím, že vyhlásil. Jana Bohralíková, kancléřka toho času na Pražském radě prokázala, že ta vám vyhodí i nevyhoditelný. Jo. Takže, aby za chvilku teda měla upřímně řečeno, koho vyhazovat. Jo? Protože při tou její intenzitou to už jako... Ona bude muset vlastně obsadit všechny ty funkce nakonec. Po těch lidech, který vyhodí. No, ale na to máme Danuši Nerudovou, takže to bude docela problém. To bude svízel. Pavel Steska, zdravím vás i všechny sledující, jste úžasní, díky. Děkujeme. Tady to začíná smrdět tím, že to budeme muset dělat pravidelně. Já začínám z vás mít pocit, že vy začínáte tady mít takový ty postupy, jak ta biska. Jo? Oni taky mají ty svý jako jednoznačný teroristy, co chodí prostorem a rozhazují. Jak jsem říkal, jednou se stanete senátorem a už nechcete ze senátu životě odejít. Tak já to napíše vám to vaše paní, že si říká, ať si ten holec užije pěkný večer, ať je někde venku, ať si jde pokecat. Nepíše vám to? Je to možný. Každopádně ji pozdravujte. Díky. Že to bude moudrá žena. Podle těch textů to je paráda, to je radost. To je a mimochodem, ale vážně, vám má spoustu lepších postřehů než já o politice. No tak to každopádně to všechny správné manželky. Počkej, to se neměl říkat. Já ještě se to řekl takhle. Já myslel, že chcete říct jenom to, to chápu. Ne, jako všechny správné ženy a zvláště manželky. To je ale pravda, to je skutečně pravda.
že ženy vlastně se na politiku dívají jinak než my. No největší problém je ale často, to jste teďka nadhodil dobrou věc, ať to přenesem zrovna i do toho politického boje a do ty politologie, že největší svízel mnoha moudrých žen, nebo obecně výrazných žen je, že oni, jak skrze nás si ty manželky dělají tu moderátorskou kariéru, jo, nebo prostě nás chtějí mít víc jako v úzovkách asi pryč z očí, ale zároveň pod kontrolou rozhlasového studia, tak nás věcovali k podcastu, tak spousta takových těch paní Drahošových, teďka, no vidíte, teď mě dobře vypadla, já si na ní vzpomenu, začínají dělat politiku nebo dělají často politiku skrze ty manžely. A to je peklo. Protože tak to stejně nefunguje a není tam ten ženský cit. A nutno dodat, že spousta žen má jako báječný cit a na druhou stranu pak máme určité dámy. Já jsem na druhou stranu rád, že jsou v politice, protože já vždycky jsem říkal, že bych i uvítal ženu prezidentku, jednak bych záviděl tomu chlapovi, že volá neustále prvního muže na scénu. A doufám, že ten chlap by otálel, aby všichni věděli, že pak přichází ten první muž. Tak hlavně já jsem vždycky říkal, víte, více žen v politice z jednoho prostého důvodu. Ať běžný člověk vidí, že ty ženy političky nejsou dramaticky lepší než ti muži politici. Akorát v jiný čas rozhodují, neschůzují tolik po večerech, nechodí dělat streamy, ale opravdu jsou spíš doma, schůzují po ránu, ale ta bojovnost s muži si nezadá, dokonce bych řekl, že často jsou ještě konfliktnější, že jsou často jako individualistky, ostatním ženám moc nepřejou, jsou zaťatý, jsou konfliktní. Ono se podívejte jenom na vztahy, to by bylo taky mimochodem někdy zajímavý fenomén rozebrat, jako vztahy jenom třeba v pěti koalici mezi těma ženskýma, ale upřímně řečeno i v opozičních stranách, takové krásné vztahy jako Jana Černochová, Markéta Adamová Pekarová, z druhé strany Alena Schillerová a paní Vildu Mecová. A takhle bych mohl pokračovat. To jsou prostě fenomény, to byste vůbec, to přesně pochopíte, že jak měl Miloš Zeman, že jo, to stupňování nepřítele, že nejhorší je spolustraník, tak pak je ještě další stupeň a nejhorší je spolustranice. Takže já svým způsobem jsem rád za ty razantní ženy v té politice, protože teď si každý může vyhodnotit, jestli na to mají, nemají, jestli jsou obohacení. Já jenom, máte pravdu, já bych klidně chtěl prezidentku, bych si přál, ale neměla by to být ta blondýna z Brna. Za mě. Teď jste mě zmátlo. Jedna paní... Jo. No tak teďka má kariéru jinou. Ta má kariéru teďka už jinou. Je skoro ve všech komisích a tak, ale... Když často ani neví, že tam je a... Ale vy jste zmínil tu razanci. Já bych bral razantní političky, ale nechtěl bych u nich razantní hloupost. To pokud mluvíme třeba o Markétě Pekarové, tak bohužel tam je našlápnuto slušně. A Scoop.cz znovu... Mně se ukazuje, že mládí není všechno. No. Pánové, myslím, že vy jste tak nastartovaní, že skákání si do řeči nabralo úplně jiný rozměr. Vidíte? Pane Kubáčku, není... Třeba si nás najme Andrej Babiš, že jsme ještě lepší, než když mu skáče do toho Tomio Okamura. Jo. A že bychom mohli tyhle ty dva pány ještě učit, jako jak se do toho má i vrhnout. Jo. Pane Kubáčku, není tento formát lepší? Není to krása být tu živě s námi a klidně s panem Holcem špičkujte, máte naší podporu. No, to zní skoro jako, že bychom měli se vzdát férovky. Víte co, já razím heslo, to. Že v audio světě jsem krásnější. No jasně. A hlavně je to v rozumnější čas. Jo. Pavel Steska, díky za podporu. Blanka Kutálková, dobrý večer, pánové. Vždy, když se dozvím novou zprávu z Hradu, mám dojem, že jsem se zbláznila a pak si pustím vás a spadne mi kámen ze srdce. Zatím jsem v pořádku. Děkuji. Víc. Vidíte, vy jste trošku taky lékaři, ne? No. Léčíme srdce. On je každý tak trošku sám sobě terapeutem. Kardiologové. Jirka Maso, to je tady... divák, legenda streamu XTV. Aha, názor vidíte, pana Kubáčka na Alexandra Vondru a Jana Zahradila. Děkuji. No, pravda je, že dneska ta ODSka je tak posazená, že musím říct, že vlastně svým způsobem oni jsou to lepší z DNA ODS, protože jsou jako... jsou srozumitelní, víte, co si o nich myslet, neodvolávají, co v minulosti, nebo co před dvěma dny, nebo před týdnem říkali. Proto si myslím, že taky teda jejich úplně hvězdná kariéra v ODS už úplně konat nebude, protože ODS se taky posunula někam. Je mimochodem strašně zajímavý, jak všichni, my máme TOP 09 někde v rozmezí mezi 6% a 3%. Furt se to tak skáče, někdy k 8% a pak zase pro změnu k těm 3%, ale jak všichni chtějí být TOP 09. ODS chce být TOP 09, Starostové a nezávislí chtějí být TOP 09, Piráti chtějí být jenom takovou jakoby provokativnější TOP 09. A přitom je to stěží volitelná strana. Máte pravdu, to je fascinující. Já bych jenom doplnil k Janu Zahradilovi, mně na něm se líbí, že on je
30 let stejný. No, to je to, že... U Alexandra Vondry bych řekl, že posun z toho havlovství ke konzervatismu, Václav Havel nebyl konzervativní takhle, zvlášť ohledně Evropské unie. Ale taky byl pragmatik, taky byl realista. To určitě, no velký. Ale je vidět, že s tím prochází a musím říct, přesně mě to utvrdilo, že i velmi si cením jako u nich obou velmi rychlý promptní reakce přesně na ty slova Petra Pavla, typu tak tohle ne, přátelé. Mm-hmm. A to beru, protože chápu, že jsou často pod jakoby vládním tlakem, typu tohle neříkáme, protože na to není doba, máme vládní zodpovědnost, nedrážděte nám pana prezidenta a tak dále, a tak dále. Co o nás napíšou, že dělíme řady. Jo, to čili já je respektuju. Jsou momenty, kdy jako s nima nesouhlasím a to je normální. Jasně. A je to dobře, ale víte, že tohle, co řeknou, tak příští kvartál neodvolaj. Máme tady výtečníky, kteří řeknou něco dopoledne, v poledne už to revidujou a večer říkají, že to neřekli a ještě nabádají typu, tak prosím vás, tuhle cestu ani neuvažujte. Jo. Takže pak nevíte, co si vlastně máte ve výsledku. Vidíte, máme další globální dosah a sice... Tady pozdrav z Británie. Tady já už koukám, že tady opravdu všechny měny světa tady se dají do tance. Přeji hezký večer, chlapi, jak může prezident republiky zbavovat svou vlastní zem poslední zbytky suverenity a takto plivnout vlastnímu národu do obličeje. Není to náhodou vlastní zrada, my jsme o tom mluvili, ale na tom je zajímavý, že jsme nakousli, nikdo neví, kde se to odkud to přišlo, je to skutečně z hlavy Petra Pavla, jestli je to z hlavy Petra Koláře, jestli je to z hlavy Tomáše Lebedy, politologa, nikdo neví, ale řekl bych... tajemníka Radka Hotovského, protože prostě evropský hodnoty... To byl pornoherec, ne? Ne, to je nástupce, tohle to je otec zakladatel předchůdce, tak já myslel, že s ním bych si to spojil. Jako souhlasím s váma, že by opravdu stálo za to a možná by to bylo velmi výchovné i pro pana prezidenta, aby si příště jako promýšlel, co bude číst a kdo mu to píše. Fakt se aspoň, kdyby ta média teďka opravdu se potom píděla, typu proč, na co reagujete, kdo to napsal a co jako, jak si to vlastně představujete. Jako člověk z médií vám řeknu, že nebudou, ale mě teď... Ale jako mrazí z toho, no. Já jsem si vzpomněl na fialovskou rétoriku a výrazy a řekl bych, viník možná bude odhalen jednou. No, zrušili zase nějaký obor, že už u nás zrušili tu statistiku, protože blbě měří vládě, tak zase asi nějaký psavec projevů tohoto času teďka hledá někde kšef. Marie Metlická, dobrý večer, není divné, že novinky dali živě Putina na Valdajském fóru. Já jsem to čet a vlastně oni to dali jako... Řekl, spíš v negativním kontextu, takže spíš to chápejte tak. A podívejte se, jsme ve Švýcarsku. Teda, to je Nonix. Ale oceňuji na vás, teda, že jdete po tvrdých měnách. No, žádná taková nějaká nestabilní situace. Chápejte, já se jistím. Inflace, takže... Dobrý večer, odbočíme z české politiky. Rádi bychom se zeptali pana Kubáčka, co si myslí o možné koalici CDU a AFD v Německu a jejím evropském dopadu na vývoj v Evropě? No, řeknu vám to takto. To by německé obchodní kruhy a zájmové organizace na to museli být hodně špatně, aby toto akceptovali, aby část CDU udělala s částí AFD přiznanou koalici, nejen ve spolkových zemích, ale dokonce centrálně na celoněmecké úrovni. Je to něco v mnohem tvrdším gardu, jako kdyby u nás vznikla ve výsledku přiznaná koalice ODS a hnutí ANO. Myslím si, že se to bude v některých kruzích zvažovat, ale myslím si, že se udělá hodně pro to, aby takováhle varianta třeba nenastala. A v Německu je to razantnější, je to dál, je to víc zabetonovaný, aby prostě určitý kliky nemohly vzniknout, ani aby se nemohly promýšlet a zkoušet někde třeba ve více spolkových zemích. Čili moc na to nesázím, protože se udělá hodně pro to, aby se vždycky našel někdo jiný a nebyla to AFD. Jenom k tomu dodám, že v Česku zase vím, že i velký biznismeni by si koalici ODS a ANO přáli. Víc než tuto pěti koalici. Akorát, že zase spousta takových těch jakoby business skupin, které mají intenzivnější přesah do veřejného prostoru, nám to vysvětlí a udělají všechno aby ta opoziční smlouva to určitě nevznikla. Georgis Fasulis, mám dotaz na tělo pana Kubáčka. Tu a tam chodíte i do TV a vždy jste super. Ale šel byste i do Otázek Václava Moravce, kdyby vás pozvali? Bývával. Tak víte, i kdyby ano. A už nechodí pozvánky?
Už dlouho ne. A kdyby ano, odvážil bys. Tak to je z vás vlastně jako dezolát, jako to bylo kam. Ne, já se vám přiznám, že já jsem s OVM bývávalo, byl jsem tam zván a pak jsem měl jako velmi smíšenou zkušenost, která mě teda musím říct neskutečně napadla, protože já jsem dokonce, no už je to teda drahně léto, je 12, asi 12 let to bude, ale já jsem dokonce, protože jsem si říkal, taky taková zajímavá zkušenost normotvorná, někdo by řekl blbost mládí, já na druhou stranu jako za tu zkušenost jsem velmi jakoby vděčný, protože hodně věcí poznáte zevnitř a je to neocenitelný, no ale prostě z období jakoby politologa, analytika ve veřejném prostoru jsem dostal nabídku, to jsou vždycky nebezpečné nabídky, ale samozřejmě lákavý typu, můžete mít příležitost být spoluautorem zákona o přímé volbě prezidenta, kdy tedy já rovnou říkám a dlouhodobě to říkám, já jsem proti přímé volbě. A vím, že to je nepopulární, vím, že spoustu lidí tím štvu, ale ty důvody teďka jste viděli v téhle přímé volbě i té předchozí přímé volbě, že prostě tady dochází a docházet bude vždycky k tomu konfliktu mezi přímo voleným prezidentem, buď že jakoby silnej autokratický osmýšlení, nebo naopak je to všemi milovaný muž ze známek, vrchní to úředník razítkovač, ale prostě vždycky se bude dostávat do střetu se zbytkem, to znamená vládou a parlamentem. Konstruktivního veta, což mimochodem to bychom potřebovali, když chcete odvolat prezidenta. On to je kuriozně britský vynález, který přinesli do Německa a dalších zemí, aby se neopakovala Hitlerova zkušenost, typu když schodíte premiéra, musíte mít už nově zvoleného nástupce, aby prostě tam byla kontinuita a aby to byla nejen destruktivní, ale i konstruktivní volba. A pak některý další návrhy zákonu, no každopádně, nabídlo mě to Věci veřejný, dělal jsem to jako nestraník. Ten den, kdy jsem odsouhlasil a řekl jdu do toho, tak jsem dokonce na svém blogu, ještě byste to někde určitě našli, v historii mýho blogu, oznámil opravdu veřejně, typu prostě jdu do státní administrativy, jdu do tyhle ty pozice, ať to všichni víte. Probíhal čas, protože znám spoustu kolegů jakoby profesí, kteří prostě nepřiznaně dělají pro politické strany velmi aktivně, ale prostě chodějí po televizích, i ty televize to vědějí, ale prostě chodějí tam, protože hájí zrovna tu správnou stranu. Tohle jsem nechtěl. Jo? Fascinovalo mě, kolik vlastně kuriozně televizí a médií to naprdlo tehdy, že jsem prostě to jakoby řekl, vyjevil a prostě věnoval jsem se tyhle ty práci a samozřejmě nelez teda do toho mediálního prostoru, protože je to prostě i divný. Tam jste sám sobě doktorem i pacientem se všema neduhama. A tam bylo jedno období a to teda musím říct, že jsem do dneška jako to mě taky říká, co si tak trochu myslet o otázkách Václava Moravce, protože tam byla nějaká jakoby ideová konference. Na ty ideová konference otázek Václava Moravce? Tak, která přejímala ideovou konferenci Věcí veřejných. Aha. A že tehdy to ta ČT 24 hodně dělala. Všechny tyhle ty politické strany a ty jejich ideové konference a schůze a respektive ty kongresy. A tam uměli zemi ze straníka, což mě první dojalo. A dokonce jsem opravdu na to reagoval, říkal jsem, dejte to pryč, není to pravda, nejsem straník. Drželi to tam, úplně jakoby posunuli tu moji pozici, moji funkci a moji jakoby tam roli, kterou jsem tam měl. A tam jsem si řekl, jako, ač jsem tam kdysi chodíval teda občas něco komentovat jako politolog, ale neměl jsem úplně ty jako správný takovej ten typu vše, pokud to přichází od daného politika, je správně, takže postupně jsme se jakoby dostali do kolize, že bylo až někdy mě překvapilo, že mě jakoby zvali, že jsem říkal, proč mě jakoby zvete, aby jsme se tady dohadovali, to asi divák úplně nechce. No ale musím říct, že po této zkušenosti jako jsem teda nabil jako velké rozpaky a zaujalo mě, že vlastně pak jsem to i docela jakoby řešil s těmi dramaturgy, s těmi tvůrci jako otázek Václava Moravce. Nikdy ani slova omluvy, ani slova nápravy, prostě bouchli to tam na totální nezájem. Ale hlavně vás dostane, jak je strašný, když to někdo rozhodne za vás, interpretuje to za vás, vy jste dokonce v situaci, proto mimochodem třeba nelezu na sociální sítě, ano, tady se podívejte, jsem úkaz, jsem jeden z mála lidí v této zemi, který nebyl na Facebooku, není na Facebooku, neplánuje tam jít, nebyl na Zpívajícím ptáčkovi ani na X-ku a nemyslím teďka váš formát a neplánuje to, protože upřímně řečeno mě to dává jakoby klid, protože ten online prostor, vidíte to výborně v politickém každodenním provozu, je to zlo, volbách,
A je to časožer, jo, úplně příčerný. A fakt jako vede to k tomu, že tam vedete pseudobitvy, často pseudoargumenty a pseudosoupeři, a lidi tam fakt ztrácejí jakoby často rácio a zdravý rozum a hlavně nějakou jako vůli chápat druhýho, jít po nějakém kompromisu, po nějakém vzájemném sebepochopení a smíru, jo. A s tím mám velký problém. A to je právě často podobný, co mě rozčilo třeba, když teda jsme naťukli tady tuhle tu situaci, jak z vás můžou udělat velice rychle straníka a vy jenom koukáte. Když jste prostě v situaci, kdy vy ještě na to upozorňujete, kdy tady jsem to chytil, jo, do onlineu nalezu proto, nebo pardon, do sociálních sítí, že to často ani nechytíte, jo, a já tomu ani nechci se věnovat, že mě prostě rozčiluje. Já říkám, já jdu někam přiznaně, řeknu tam svý názory, ať si lidi mě myslejí, že jsem něco, nebo že jsem vůl, blbec, nebo že jsem to řekl dobře, ale abych to ještě jakoby řešil, že tam někdo o mě píše někde na Facebooku a podobně, tak na to se můžu. Hele, a já jdu štípat dříví a jsem šťastnější. No to je lepší, ale já si pamatuju, my jsme se potkávali v České televizi, je to ne teda v Otázkách Václava Moravce, tam mě nikdy nezvali, taky co bych tam dělal, ale já jsem vlastně propadl do pekla před vámi a zvou vás ještě do jiných pořadů v České televizi. Ale jo, jako jo? Občas, já teda mám podezření, že buď existuje nějaká velká tabulka, kde jsem mezi absolutními menšinami, čili že když potřebuji pozvat třeba Poláka vyvážit, z Těšínska a pak pod Polákem z Těšínska a opuštěným chodem je ještě Jan Kubáček, takže moje žena, protože má dobrou opravdu sloní paměť, jako to ženy mývají, tak tato vypočítala, že tak většinou jednou za dva měsíce se tam jdu ukázat, něco říct. Většinou to je teda diskuze, že v zásadě mě se mě snaží přesvědčit, že já to vnímám špatně. A pak zase dva měsíce nic. A mám teorii, že buď je tam teda tato cedulka těch jakoby nutně pozvaných menšin, aby se odškrtlo, že opravdu je všelidová to televize, no. A nebo že tam prostě jednu chvíli má někdo, nějaký dramaturg, jako úplně abnormální práci, že vypadnou všichni a oni tam pozvou nějakýho Frantu a Franta řekne, hele, tak já bych třeba pozval Kubáčka, ten tady dlouho nebyl. No pak ho zase dlouho jako do ty práce nepozvou. Jo. Proč vám dávají dva měsíce? Ale někdy jako se na nápravu názorů, abyste dospěl ke správným názorům. Pak vás znova vyzkoušejí po dvou měsíci. A zase nic. A zase nic. Repetice. Richard Modrák, zdravím pánové, malý příspěvek na další vaše čtvrtky, je to super, díky, vidíte, to je závazek. Jste úžasný velkorysí, ale obávám se, že sice bych získal spoustu vašich přátel, což smekám, ale když asi jsme, bych ztratil ženu. No jo, když jsme že mají ty večery jako vyvažování, tak člověk je doma. Jirka Maso, to je, ten vyvažuje, vidíte, Šídlo, Kubáček, Lebeda, Václav Moravec, nej volební studio, tak jste byl. Jo, býval jsem ve volebních studiích, býval. Tibor Kindl, když si dám do řady všechny šéfy za miny, ten současný Budulínek je asi nejstrašnější. I když Petříček, budoucnost so zdem, mu šlape na paty. Já bych to podepsal. No hlavně, víte, já se bojím, já jsem dlouhodobě vždycky pracoval s lidmi a kdysi ještě při Gimplu jsem dělal si jako takovou brigádku vedle některých jiných brigád průvodce na nádherném zámku Sychrov. Doporučuji, pokud jste tam nebyli. Stojí to za to, je to teda fenomenální a v krásné krajině na okraji Českého ráje. A tam jsem nikdy udělal tu chybu, která mě obrovsky pak poučila do mý profese, že jsem řekl, a teď už nemůže přijít jako větší vemeno nebo blbec. A většinou klepal. Takže tím jenom chci vašemu tam sympatizovantovi zkázat, nikdy neříkejte, že je někdo nejhorší, protože možná přijde strašnější. To je pravda. Jana Spegele, vidíte pozdrav z Baborska, jste super, teda. Díky. Už máte Spasolis, normálně úplně zahraniční enklávy. Z projevu Petra Pavla v Europarlamentu. Já doufám, že když se to vyžaduje, že my všetci uděláme tak, jak má být, protože tak je to správné, soudruzi, tak to má být. Nebo to nebyl Europarlament, možná Černí baroni, už se mi to plete. A no, měl asi na tom projevu Petra Pavla, já jsem z toho cítil to, že on tam fakt přijel si pro ty ovace. Že nechtěl říct nic kontroverzního, nic novýho, že řekl jenom ty věci, které každý tam musí podepsat a milují je v tom akváriu. Plus si myslím, že se hrálo ještě o to, což mě překvapilo, protože jsem si zase myslel, já vůbec s panu prezidentovi nespochybnuju a závidím mu jeho slovní výbavu, fakt jako tu francouzštinu, angličtinu má na úrovni. Ale tam by měl teda mluvit zase jako suverén svým rodným jazykem. A myslím si, že už jsme stejně všichni pochopili, že prostě jazyk umí, ale kuriozně mám pocit, že vlastně tam se hrálo jenom o to, že to celé řekne v angličtině, čímž jako i opticky porazí Miloše Zemana.
Jo. Jinak ten projev sám byl tak napsaný. Mně přišlo, že to byl takový soubor jako toho všeho, co se má udělat a co už se říká od 50. let já, o soubor, evropském společenství jasně, a pak a soubor teda toho, Evropské unii. Jo. Soubor všeho, co se má říct. No. A jak říkám, pro mě bylo jako, řekl to pěkně, na rozdíl teda od toho, co řekl European College v Brugách. Spousta věcí by se tam dala podepsat, ale prostě mně přišlo, že kdyby to fakt myslel vážně, tak první řekne, přátelé, toto jsme si měli říct z Bruselu a nemuseli jsme za drahé peníze všichni přejíždět či přelétávat do Štrasburku. Jenom proto, aby jsme se tam potkali. By to nadaský, znovu ze Slovenska, otázka na pana Kubáčka. Byl Alistair Campbell nejlepší spindoktor za posledních 30 let? Co si myslí o jeho pádu po Brexitu, samý hejt na konzervativce? Byl rozhodně jeden z nejnadanějších, nejmazanějších. Byl neuvěřitelný a inspirativní zároveň v tom, že vnímal lidi bez iluzí a uměl jako s jejich slabinami, choutkami, radostmi pracovat a přiznával to. To já prostě beru, jo? Že někdo může říct, ježiš, to je tmářství, to je kniha o technologii moci, o manipulaci, ale já jako, když to někdo přizná, tak to beru a je na mě, jestli to budu používat nebo to nebudu používat, ale prostě každopádně se o to zajímám, protože je to i nějaká prevence toho, aby se to neopakovalo. Jo? Proto já vždycky svým studentům jsem říkal, čtěte Mňačka, čtěte Machiavelliho, čtěte, když jsme se bavili o tom kouzelném, byl jsem při tom, Lišku v kurníku od Kišona. Jo, vřele doporučuji. Já teda tvrdím, že, a já jsem i z těch, že já jsem vždycky říkal, podívejte, čtěte i Mein Kampf, čtěte Lenina, čtěte Mussoliniho texty, pokud se k ním dostanete, protože největší tragédie byla, že to nikdo nečet. Všichni to měli buď dobrovolně nebo povinně v knihovnách a pak se to bohužel dělo. Jo. Takže z tohleho titulu jako doporučuji od i Alistaira Campbella si jako řadu věcí, pokud se tam dostanete, přečíst, protože velmi dobře ukazuje, co to jsme zač. Tonyho Blaira, ne? Musíme, ano, ano. Tony Blair ten byl posedlej PR, byl první premiér britský, který byl asi nejposedlejší PR. A taky ho to zničilo. Honza Mokrý znovu z Austrálie, já násobím čípáka maso pětkrát. Díky, to je chlapský. Katka Revit, Amerika. Teda já koukám. Fakt, teda. Posměch je mocná zbraň, váš podcast je u mě na prvním místě. Vidíte, jaký máme dosah? Vám začne závědět i Lipavský teda, protože vy máte záběr, jak nemá jedna schůze generálního. Hele, a nemusím nikam lítat, dělám to tady z takového studia u hlavního nádraží. Civilně. A nepálím daně veřejnosti. Bernika Peštová, Petře, pozor, pan Vondra jako křesťan Pavlovi odpustil, to by pan Kocáb nikdy neudělal. No, Alexander Vondra v tomhle, to je dobře, že jste to napsala, protože Alexander Vondra mu odpustil, protože prostě se mu to politicky hodilo. To je, plus druhá to je věc jasný. Je, že Alexander Vondra má tu krásnou definici, která od té doby já velmi rád cituju. Lidé se přitom smáli, odehrávalo se to večer, nikomu to neublížilo a blízko byli mladí lidé a sochy. Jo. Takže brněnské odpuštění. Malit, vidíte, další eurozóna, Itálie, jste super, prosím, stále opakování. To vám píše Giorgia Meloni, ne? Giorgia Meloni, chudák, je teď v problémech. No, tak ono pravda je, že ono veďte Itálii, tam no, můžete být nikdy v bezpečí. Jirka Maso, mám ale rád. Ale mimochodem Perlička, jenom když už jsme teda načali a dali si do úst i tuhle italskou premiérku, tak musím říct, že se mně líbí, jak tam Petr Fiala dokonce celkem odvážně řekl, že prostě respektuje a gratuluje k vítězství Giorgi Meloni. A mnohá média říkala, jak to můžete říct, teď v minulosti měla tyhle názory, kdo ví, jestli se k tomu fašismu, postfašismu nevrátí. Robert Fico už to dlouho nebyl. A mám pocit, že jako když bychom srovnali Ficovi názory, jak v úzovkách dětství, a to byl přesvědčený marxista ve své době, a pak šel do Štrasburku k Radě Evropy nabírat zkušenosti na budoucího politika, tak když by člověk vzal jako jeho projevy, jeho argumenty, jeho chování a rané Giorgi Meloni, tak si říkám, kde je ta chyba, že v Itálii ano a na Slovensku problém. No. A mám pocit, že stále nevyměk Petr Fiala, že by gratuloval. Jo. Jirka Maso, mám rád Lenku Zlámalovou, nezačíná ale nějak otáčet, já nevím, já ji nesleduju, tak nemůžu. Já nedokážu říct, k čemu a jak, no, a v jakým tématu, jo, to těžko říct. Jara PJ, vidíte, z Ameriky znovu, vypadá to, že příští souboj o hrad bude
budu já, budeme my dva. No já jenom doufám, že to nebude podobné dilema jako Trump a Biden. Jo. Já když pan Jára teda teďka je ten Amerikánec tohoto pořadu, což jim nezávidím, protože jsem furt zvědavý, jestli to teda někdo rozbije, jestli fakt jako tenhle ten šílený duel, protože to fakt Američanům nepřeju, aby prostě si vybírali mezi Bidenem a Trumpem. Myslím si, že obojí už je prostě omyl a hluboká minulost. Jo. A že z toho stejně nic kompetentního nevzejde, respektive, že samozřejmě ti reální budou mít pré a tam si můžete doplnit všechny ty byrokraticko-vojenské komplexy, tajné služby všeho druhu, reální byrokraty z federálních ministerstev, kterým tohle vyhovuje, ale... že jo? Protože ono je ideální mít jako starce před sebou a dělat si reál politiku jako ve svém duchu. Ale teda to bych jim nepřál, protože obávám se, aby podobné dilema nebylo Holec versus Kubáček, Biden versus Trump, jo. Jo, a ještě, aby se za náma smál Koudelka. Ale zase mě se na CIA a FBI vojenským průmyslu Ameriky, mě vlastně na nich fascinuje to, jak oni dokážou perfektně si ochočit každého prezidenta, no většinu prezidentů, ať už je to republikán nebo demokrat. No nejdřív toho svého a pak jedou světem, jasně. Že jo. Pavel, no tak jak to dlouho dělá. Jsou v tom školení a musím říct, vidím paralely teď v tom triumvirátu vláda, biska a média. Že to připomíná Ameriku. Amerika má v tom ale výhodu, že je to velký a bohatý trh, takže má oponenturu hlavně i mediální, což u nás bohužel chybí. Ne, máte pravdu, že je tam spousta zase vlivových skupin, který ne, že by to dělali pro světový mír a altruismus, ale dělají to jenom z prostého důvodu, aby nepřevážili jejich konkurenti a vyvažují a tříštějí to. Plus tam jsou samozřejmě ty regionální rozdíly, ale vemte si taky, jako, co ta Amerika prožívá, kdybyste tohleto, mimochodem taky výborná věc, já mám strašně rád a vždycky studentům to vytahuju a řekl byste, že to je neuvěřitelný. Alexis de Tocqueville, který vlastně jako francouzský aristokrat vyrazil do Ameriky, protože si celkem trefně řekl, hele, to je nějaká jakoby budoucnost, která čeká Evropu, typu demokratizace, sociální, ekonomická demokratizace, ve veřejném životě, vězenství, podobně, volby, média. A ač vlastně Francii moc neporozuměl, tam úspěšný příliš nebyl, tak napsal o tom jako skvělou věc, demokracii v Americe. A jednak byl neskutečně moderní, protože pochopil, jak jednou budou čtenáři číst, čili každá kapitola začíná úvodním rezime, kde je napsáno, o čem to bude. Což, jak když vyčíhnul fakt modernu, to podle mě až opravdu pak, jako kdo objevil mobil a v uvozovkách lenost člověka, tak to dokompletoval. A do dneška se to vyplatí číst a přiznám se, že si vždycky říkám, tohle kdyby Tocqueville viděl, jak prostě můžete jako takhle velkou lidnatou 300 milionovou zemí zaklepat a vytvořit tam masáž těch neskutečných teďka trendů, kdy valíte bulvy a říkáte si, tak to je jako, že by některý stát, některé univerzity, některá ministerstva, ale že tím jde celá Amerika. A že dokáže, že ta Amerika je v mnoha ohledech jako bláznivě progresivnější a mnohem upjatější a šílenější než ta Evropa. No, výrazně. Tak jako, a mimochodem, my jsme tam měli kolegu z Austrálie, vašeho stoupence, tak by je určitě mohl psát a vyprávět taky, jako co já slyším z kasky od známých a co si tak jako čtu, to je zběsivý. A řeknete si, jasně, je jich tam málo, ale zase, obrovská lokalita, kontinent sám pro sebe. Řeknete si, tady si mě nikdo nevšimne a co oni jsou schopni dneska požadovat po svých daňových poplatnících, zakazovat, podporovat. Jako z toho fakt mrazí a proto dle hesla lidé bděte, lidé čtěte. Pavel Kosmata, toho máme dvakrát a jednou otázka. Zdravím z Nového Údolí. To byste koukali, co si úžasný u nás člověk, já ho poslední zdravím. Dobou dovolí naši bavorští sousedé vypustit z úst. Taky to tam hezky bublá, po jejich zemských volbách se asi sluníčka budou divit. Váš známý teda. Výborný člověk. Jo? A skvělý pivo jste říkal? Má tam skvělý pivo. Mikropivovar, jo? No, z okolí, ale hlavně dobře o něj se stará, dobře ho čepuje. V červenci mě zachránil, tam bylo vedro strašně, jsem myslel, že padnu. Váš velký stoupenec. Tak můj. Pozdrav. Doufám, kamarád už. A já jsem říkal, ten tam už má takovou jakoby místní zemskou dobře umístěnou. Kdybych hledal exil, tak je to jedna z dobrých variant, protože krásný údolí, permanentní sluníčko, katalogový modro, třístoleční kousek od vás, můžete přeskakovat hranici podle vývoje a skvěle čepovaný pivo. Takže přátelé, do Nového Údolí jeďte, zvlášť když to má léto v podstatě furt drží. No. Ozzy, zdravím pánové, sledujete Joea Rogana.
Já ne, ale to je jenom konstatování, žádný hodnocení, žádný soud, protože prostě toho je ke sledování tolik, že Joea Rogana nesleduju. Já se přiznám, no. Jsme navedený organizovaně. Když ti neprovokujete vy, tak já nemám důvod se tam podívat. Samper, za pervacku, ať si dá týden voraz, za pana Dvacku, ať si dá týden voraz. Teď nevím, kdo to je. Asi na pana na Jirku Masa nejspíš. Vy musíte, kdo to je ten pan Jirka Maso? To je nějaká tady úplně spektakulární postava. Jirka Maso je... trošku čekání na Godota. Jirka Maso je zatětý fanoušek Petra Pavla a vlády Petra Fialy. No a paráda, on je tady tak je to, na každém streamu. Ale tak to zase beru, protože víte co, ale to já náhodou teda pana Jirka Masu zdravím touhle cestou, že to se mi strašně líbí. Protože vemte si, jak by ta debata obecně, já třeba nevím, jo, třeba si tady ty lidi častujou něčím nepěkným a teď si říkáte, že co to tady... Takhle, já vám řeknu, taky to může být Věra Kovářová, já to nevím, ale já no jsem... No tak to bych mával. Ale já jsem mu taky vždycky říkal, buďte tady, to je dobrý, že jsem... Ne, ale právě tady. Jsem strašně rád, že se ty lidi sledujou. A že se dohadujou, že se o tom baví, protože nejhorší, když jsou fakt zalezlí v těch svých klubovnách, abych neřekl bubliny, že já to taky nesnáším. V leninských kroužcích. Tak, tak, v těch kroužcích důvěry a jen se utvrzujou. Jo. Takže naopak, pane Maso. Marian Mihalo, další pozdrav z Eurozóny, super férovka dnes, díky. Děkujeme. Můžem říct, že ta příští bude super taky a že se, my zkusíme odhalit vlastně, který Petr je prezidentem? No, trošičku se mu pověnujeme, protože já si myslím, že i na toho reálného pana prezidenta to, co převedl ten formální pan prezident Známka v těch brůgách, tak si myslím, že možná jako byl šok a bylo to takový příliš brzy případně nevhodné odkopání se, protože teď už jako spousta lidí bude tak trošku ve střehu, jo? Protože tohle je silný kafe na spoustu lidí i jakoby středovýho nebo takovýho svobodomyslného vyznání, protože si řeknou, nebo takového toho otevřeného typu, co přichází nové, musím ho zkoušet, protože spousta lidí je, a logicky já jsem za to rád, jako patrioty a je konzervativní v tom ohledu typu, jako jednou máme něco, co nám předchozí generace odkázaly a často i za cenu holýho života. A jako takhle lehce někam přijít a říct, tady se dávám šanc, přátelé. Nevím, no. Ondra N. V ODS byl Saša Vondra vždy na levém křídle a to výrazně. Dnes je považován za pravicového. Právě na něm je vidět ten děsivý posun ODS za Fialy. To je naprostá pravda, protože já už jsem zmiňoval, on byl Havlovec. On přišel z disentu, což úplně nebylo kádrový podhoubí ODS. To bylo spíš antidisidentství. Václav Klaus rozhodně nebyl žádný disident. Že často to bylo takový byl, jako podhoubí, že to bylo antihabrismus za každou cenu. Ale že by byl disident opravdu jako profi disident, když to řeknu. Já vím, že Sašu Vondru mnozí ti starší ODSáci neměli rádi vlastně moc lidsky, že tam přesně zanes takovou havlovskou ambicioznost a sluníčkářství na ně tehdy. Ale to, že on je dneska v ODS, jako vypadá konzervativně, je skutečně taky ukazuje ten posun ODS. Je to velká pravda, co pan Ondra říká. A druhá věc je, že ono taky vemte, kdy on tam přišel a kolik se dneska mu píše a jakou zkušenost nabral. Ono je jiný, když tam přicházíte jako mlaďoch, mlaďoch s malými dětmi a pak, když jste v situaci už jakoby... jak bych to řekl, racionálního houbaře, že vím, že on je velký milovník, že ornitolog houbař, s odrostlými dětmi a spoustu věcí vidíte okolo jinak, plus si řekněme na rovinu, že ono opravdu to, co teďka se jako vymýšlí Brusel. Mě to až jako vymrzí, jo, protože já jsem typ člověka, který, jako, já jsem nerad anti. A nemám rád takový, že jako kouknu a a priori vím, že je něco blbě. A jenom se v tom utvrzuju. Ale pravda je, že teda teďka, co se vymýšlí v takzvaně profesionálních byrokratických jako strukturách Bruselu, z toho fakt děsí. No. Málo větra. Kronstár Fiala jako jediný z vlády Ficovi prý blahopřál. Já o tom teda nevím, já jsem zachytil jednu formulaci Petra Fialy, kdy on prostě popřál slovenskou jako vládu, jako ale ne Robertu Ficovi, ale je možný, že pak ještě pokud to udělal, tak všechna čest, protože zase Petr Fiala, už i kvůli tomu, že to je Petr Fiala, zkušeností politologa z Brna, pana Fica znal dlouhodobě a ví, že to je nepopsaný, že to je prostě velmi hustě popsaný list. To je první argument. Druhý argument z titulu prostě premiéra České republiky, to je právě to,
Jako já se vám přiznám, já jsem úplně nejásal ani z toho, co třeba Václav Klaus, Miloš Zeman, Andrej Babiš a další vyzařovali a posílali na druhou stranu barikády, doporučovali Slováku. Já jsem fakt říkal, nejlepší je prostě všem popřát dobrou volbu, ať jdou k volbám, že je to fakt důležitá záležitost, důležitý rozhodnutí. Ale říkal jsem si jedno. V současnosti nereprezentují Českou republiku, českou vládu, českou odpovědnost, nás daňové poplatníky, české firmy, české státní zájmy. To je právě to, co já kritizuju. A aby to zase nebylo, já tady nechci být jako ten, který jde po Petru Pavlovi, protože já doufal, že se postupně, jako, no on se rozvinul, jo? On se vybarvil. Že prostě pochopí, že to je úžasná příležitost, že boje nejen za sebe, ale i za budoucí případné tváře, které prostě neprošly stranickým kolbištěm a parlamentem a bude se učit a bude pokorný. Jo, zatím ukazuje jenom, co prostě prezident dokáže i v pracovním čase, to, co i ve výsledku ve vší úctě Václav Klaus, Václav Havel dokázal dělat velmi privátně, v minimálním volnu a jak se říká na náměstí Pražského hradu, protože prostě věděl, že v tu chvíli to prezident nedělá a to je typu třeba vlastní šoférování, že to je bezpečnostně blbé a že to zbytečně nástojí daňové poplatníky, protože tam stejně ta ochranka musí okolo nich jezdit a jede za nima a jen to víc stojí. Ale abych odskočil jenom k tomu, takže abyste mě nevnímali jako a priori antipavlovce, to rozhodně ne, ale strašně mě štve, že oni si fakt neuvědomí, že to není o tom, co si zrovna Petr Pavel myslí a případně kdo mu to zrovna ten večer napsal, ale že to říká jménem České republiky a že to ještě říká navíc Slovákům, kdy opravdu ty vztahy jsou jako i mnohem bližší a jsem za to rád, niternější, ale i symboličtější. Vemte si, třeba mě, já nevím, třeba vám to nevadí, ale jak mě extrémně vadí, když jsou volby všeho druhu a dočítá se ve slovenském, bratislavském tisku, v německém tisku, rakouském tisku, jak bych měl jít k volbám, koho bych si měl vybrat za prezidenta, za premiéra, případně za senátora. Vytáčí mě to úplně opravdu do ruda a vemte si, jak těm Slovákům je, když jim tohle prostě někdo úplně vehementně několik týdnů v podstatě opakuje a vzkazuje skrze český média, český veřejný prostor, případně maďarský veřejný prostor. Jo, je to nehodný, je to neprofesionální, je to netaktický a je to nezodpovědný z titulu toho, že prostě reprezentuje Českou republiku. To je ten hlavní důvod, proč mi to jako vytáčí. Dark Soul, ta Jirka Maso vidí, co je skutečná svoboda slova u nás dezolátů. Být někdo z nás na streamu zastánců pětikolky, to by bylo hejtu a ponižování. Jiří Bošek, Jirka Maso, děkuji panu Kubáčkovi, přesně definoval, proč jsem tady. Vidíte. Tak to vidíte. Jára PJ, zpátky do Ameriky, bydlí v USA v Texasu 14 let. Za Bidena se tady všechno změnilo, hlavně bezpečnost k horšímu. Proto už teď na každém rohu vidíme vlajky Trump 2024. Já to chápu. Chápu to, bohužel. A zase berte to, že to je viděno přes oceán, jo? Že taky jakoby vysloveně v tom, co jakoby doputuje, nebo co člověk slyší, nebo si najde. Ale Americe fakt nepřeju, aby to bylo prostě souboj dvou starců, kteří jsou oba dva narcisové, v podstatě už se na tu práci příliš nezaměří a skrze jejich ego a za určité zájmy nebo zranitelnost a vydíratelnost je bude stejně ve výsledku šíbrovat tím prostém úplně někdo jiný. To je to, co mě nejvíc trápí. No? Jiří Bošek, dobrý večer, pánové. Co říkáte na to, že si Kolář chce nechat udělat bezpečnostní prověrku na tajné? Jinak jste super. No mě to zase pobavilo, to je typická vlastně pavlovina, že mělo se na hradě vyvětrat a přichází teda Petr Pavel, vulgo Václav Havel, přemalovaný a éra Miloše Zemana a Martina Nejedlého měla skončit. A teď najednou vidíme, že tam je Petr Kolář, který tam naprosto diktuje na hradě a který ještě dělá jako lobista. A všemocná kancléřka, paní Vodnojková, takže ono to vlastně ale on jako lobista, on vlastně je takový jako novej Martin Nejedlý. Ale Martin Nejedlý byl perfektně čitelný na rozdíl od Petra Koláře, a nebyl lobbystou pro zbrojaře, nedělal pro velkou americkou lobbystickou firmu, která hájí kde koho. Léta hájela putinovský režim na celém světě, vylepšovala reputaci putinovského režimu. Takže pro mě vlastně Petr Kolář je mnohem horším střetu zájmu, než byl Martin Nejedlý. To je... No, mě nejvíc to je, já samozřejmě do značné míry beru, že to je spíš jako hra, protože samozřejmě ono spustit bezpečnostní prověrku je hra na čas,
Druhá věc je, že samozřejmě ještě ten Národní bezpečnostní úřad může rozhodnout, co ve výsledku jakého stupně půjde, čili to je zase další hra. A no nejlepší by bylo, nejférovější, když je to férovka audiovizuální, tak si řekněme, že optikou férovky bychom za férovku doporučili, že ať si prostě pan Petr K. vybere. Buď ať je přiznaným tajemníkem, přiznaným kancléřem, nebo pokud to nechce dělat, tak prostě přiznaným poradcem se širokou kompetencí, ale přiznaným, transparentním, všem známým prezidenta republiky a končí, teď pro Bůh, na 5 let, to zvládali i jiní, jo, dát si tu pauzu i v zahraničí, kde šlo ještě úplně o jiný kšefty a úplně o jiný, jiný počet nul. To je právě to nejpitomnější, že vlastně vy nikdy nevíte, na kolika židlích stojí, sedí teda, on možná stojí, a nebo ať je prostě plnohodnotný lobista, ale pak ať nehraje opravdu na toho prezidenta, no, nedělá za ním ta rozhodnutí. Protože v podstatě teď si všichni přečetli, premiér, vláda, poslanci, senátoři, vlivné biznisové skupiny a tak dál, zahraniční reprezentanté, že nemá smysl chodit skrze Petra Pavla, nemá smysl chodit skrze jeho bývalé spolupracovníky kampaní, ale prostě brát si, domlouvat si schůzky Kolář, a stejně jednat s Petrem Kolářem. Petr Kolář tohle nikdy neudělá, protože tabulkový platy na Hradě jsou... Není to žádná hitparáda. Já jim, ale myslím a, si, že už. No, počkej, a on to chce, uhrát přes tu prověrku, jako očistit se a je to umytý. A samozřejmě chce si udržet svůj vysoký životní standard a dál se nechat platit jako lobista. Takže proto to je, ale zase, jak nám slibovali, že se na Hradě vyvětrá a přijde ta velká změna, tak vlastně i s Petrem Pavlem přišla nová funkce přítel po boku. Je to pravda, je to jako zase opravdu alter ego a fenomén a je pravda, že my milovníci limonádové Joa a podobných prostě má kolty nebezpečně nízko. Vláďa, aniž bych myslel, že to je kolt. Pozdrav, jako pozdrav z Rovenska po... No jo, tam je nádherně. Pane Vláďo, zdravím. To je Potroskami. Jo, úžasně. Potroskami, jasně. Tam jsou atypický, to je taková moje perlička. A vy se znáte taky. S panem Vláďou se asi neznám, ale rozhodně vím, že je z dobré adresy. A znáte mě, já mám vždycky rád takový ten turistický přesah, takovou tu toulovou kameru v toulavé férovce. Tak vám jenom můžu říct, jeďte tam, je to parádní, nejen trosky, ale tam je taková atypičnost. Tam jsou totiž obrácený zvony. Čili tam už v Rovensku pod Troskami věděli, jak bude vypadat 21. století a připravili se už dávno, kdysi, protože dneska je taky všechno obrácený, takže pokud chcete vidět, kam ta realita spěje, jděte se podívat do Rovenska na obrácený zvony. Petr Koláček, dobrý večer, pánové, jak dopadnou volby v Polsku a vliv na V4? No, vy jste expert na Polsko. Máte pravdu, já když vyrážím na své divoké nákupy do Biedronky a podobných destinací, až jsem se tam pořádně nedostal, tak zjišťu nálady u nákupních košíků. Ne, vemu to od konce. Pane Petře Koláčku, máte pravdu, bude to mít obrovský zásadní dopad na V4, aniž bych chtěl snižovat nás, snižovat Slováky, Maďary, tam se hraje o to, na co se Visegrádská skupina zaměří. Je to dáno prostě počtem, lidnatostí, ekonomikou, která roste, ambicí a jakoby patriotickým uvažováním vlády, ať vznikne jakákoliv. Prostě Polákům se musí nechat, že v tomhle jsou jako Francouzi, jako Američané, že prostě se může střídat administrativa, ale každý ví, že prostě v tu chvíli hájí Spojené státy americké, Francouzskou republiku, v tomhle případě Polskou, Čespospolitu, Polskou republiku a... Čili myslím si, že nakonec, protože je to tam neskutečně vypjatý, bude to opravdu, já vím, že to si řeknete, tak to bych chce tady taky podívat do prázdné skleničky a odhad to, ale bude to samozřejmě o volební účasti. Právo a spravedlivost dělá proto hodně, aby její voliči přišli, protože oni mají vždycky trošičku problém s tím je opravdu vyhecovat, řekl by, že teď jsou namobilizovaný víc města, čili řeklo by se... jako občanská platforma a v úzovkách jako by ty liberální platformy. Bude se hrát, strašně hrát o to, kdo bude Pellegrini Polska, to znamená, jak dopadnou ty třetí, čtvrtá, pátá potenciální koaliční strany. Myslím si, že to tentokrát bude mnohem větší pád. Už to nebude de facto ta jednobarevnost v podobě vlády stávající práva a spravedlnosti, ale myslím si, že má nakročeno k vítězství spíš právo a spravedlivost.
I tím, že velmi mazaně volby spojili s referendem, kde velmi mazaně nastavili témata, který hodně Poláky štvou, zejména z menších měst a příhraničí a venkova, to znamená migrace, otázka antiruské karty a bezpečnosti, obava jakoby z běloruské hranice a zřízené migrace, protože to už si prožili, a pak otázky, jakoby, řekněme, morálně ekonomické. To jsou všechno prostě věci, které zdvihnou hodně jejich voliče, ale už prostě se budou mnohem víc ty dva klíčové subjekty držet pod krkem. Čili Polsko bude rozhárané, ale rozhodně vám můžu říct, že bude prostě ambiciozní, protože i Občanská platforma, pokud by vyhrála a sestavila vládu, ač si myslím, že to je méně pravděpodobnější scénář, tak ví, že prostě ve spoustě věcích musí nepřiznaně, ale navazovat na Morawieckého, a to zná Právo i spravedlivost, a prostě budou velmi sebevědomé a už ukazují to i teďka, aktuálně už nebudou tak prokytěští, protože ta polská veřejnost toho je už hodně unavená, otrávená a myslím si, že třeba fenomén, a divím se, že třeba naše vláda to velmi přehlíží, ukrajinského obilí, prostě zasel jako velkou nespokojenost Polsku tím, že to je stále jakoby dominantně zemědělská. Přitom naši zemědělci si na to stěžují úplně stejně jako polští, slovenští a další, ale prostě jsou na sebe vědomí a nechtějí to udělat. Ty Poláci, ta vláda prostě ví, že pokud chcete se udržet pro vládu příští, tak prostě musíte být razantní, sebevědomí, vědět, do vás volí a ty jeho zájmy ctít, a to je mimochodem velká lekce i pro tu naši českou. Řekněme, že Poláci nemusí pochybovat o tom, jestli jejich vláda polská primárně. Ano. A že stále sídlí ve Varšavě. Kronstar, Klaus Zeman ani Babiš nikomu neříkali, koho mají volit, jen vyjádřili podporu Ficovi, na rozdíl od našich představitelů, kteří diktovali, koho nevolit. No, musíme k tomu říct, že samozřejmě, když někomu významní nebo známí lidi a politici, ať už současní i bývalí prezidenti a premiéři, vyjádří podporu, tak tím samozřejmě trošku naznačují, koho by volili oni a koho by mohli volit jejich podporovatelé. Ale máte pravdu, prostě oni volili jiný slovník. Volili jiný slovník, ale hlavně nestrašili nikoho. Bylo to pozitivní vyjádření někoho a nešířili strach a nenávist a nestrašili tím, že pokud zvolí nebo vyhraje támhle ten, tak prostě bude konec světa a Slovensko. A nikomu taky neříkali, že podporovatelé někoho jsou v zajetí konspiračních teorií, jsou z periférie a nepochopili výzvy současnosti. Nepochopili výzvy současnosti a podobně. Ne, musím říct, že mně se strašně líbí, já doteďka si opakuju, že to mě úplně dojalo, to, co řekla paní Jourová, to jsem si říkal výborně, dobře, že jí ten mandát končí, protože tam už je fakt velký problém, typu volby byly ovlivněny, ale musíme je stále ještě respektovat, ještě byly demokratické, jo? Tak to bylo takový Danuš Nerudovský typu, mám ráda každého, každý si zaslouží svůj hlas, ale měli bychom prosadit hlasování kvalifikovanou většinou. Ale Věra Jourová, jestli tam bude takovýhle posun pokračovat, ona stihne ještě v té funkci eurokomisařky eurovolby a kdybychom obrovolili špatně v eurovolbách my, tak by nám mohl říct, a tohle už neuznávám. Byly ovlivněny dezinformacemi? No je pravda, že je, ale vy jste mě nahráli jednu věc, jo, protože vidíte, to jsem si říkal, že tady chci docela zdvihnout, protože jestli je nějaké poučení jakoby z polských a slovenských voleb, respektive z polské probíhající kampaně a nedávno teda skončené o víkendu slovenské volby, a toho se fakt jako začínám velmi bát, nejen jako ty masírky okolo, protože já jsem přesvědčen, že ta masírka je pak kontraproduktivní, že spoustu lidí opravdu vytočí a řeknou, tak doteď jsem váhal a teď tam znám jednu političku českou, která když někomu řekne nevolte ho, tak vyhraje volby. Jo, to je pravda, že to je takový pověstný, jak měl Václav Havel a Miloš Zeman, polibek smrti, tak je pravda, že ano, někdo to umí, ale čeho se fakt bojím? Intenzivního zapojení umělé inteligence do volební kampaně a volebního boje, protože kuriozně ono si to nevybírá ideologicky, protože už na to doplatil Správa i spravedlivosti polský kampaní Morawiecký, premiér a jinak reprezentant Práva i spravedlivosti. A na druhé straně vlastně zase na Slovensku předák progresivného Slovenska, pan Šimečka. Čili tohle se fakt jako bojím, protože to se teďka zkouší, zjišťuje se, co jako, jak to zafunguje, jestli to víc lidí namobilizuje k volbám nebo otráví, jestli to bude mít bumerangový účinek, ale říkám, garantuju vám, že
Příští rok si to užijeme no, i my v těch volbách, co nás čekají. Takový pocit, že to vyjádření Víta Rakušana, to už bylo zapojení inteligentní, umělé inteligence, ne? To, jak říkal, i s těmi nebožáky z periferie je potřeba se jim věnovat ne, a pracovat to psala zatím Věra Kovářová. A, dobře. Stejně dobře, jako napsala velkou část. A tak to je taky trošku, připravila. Ale umělá inteligence, ne? To je fenomén. To je fenomén. A Věru Kovářovi nešelujte, to je prostě fenomén. Míla Heller, dobrý večer z chaty na Otavě. Vy jste pořád na té chatě, vy se máte. Tam je krásně. Pánové, skvělá práce, panu Pavlovi ten klid a řád nějak nevychází. No. Já bych tak jenom dodal, spíše to zatím neřád, teda velkej. No, jako na to, že sliboval, že se bude věnovat společenské odolnosti, tak zatím ani jeden záře spíš jakoby vyvolává zmatky a co mu teda zazlívám, že už jsem tady o tom mluvil, prostě, že neumí lidi znesvářené přitáhnout k jednomu stolu, protože mimochodem, vím, že jsem taky říkal nějaký férovce, musím to zase říct, tím zdravím ministra zdravotnictví, mého oblíbeného tankistu, pana Válka. Mimochodem, ten je důkazem toho, že já jsem měl docela výhrady k ministru zdravotnictví panu Vojtěchovi a myslel jsem si, že nemůže přijít nějak. Jako no ten, kdyby se teď vrátil, tak bude král. To je lumen. To je lumen. Vedle Vlastimila Válka je lumen. Na druhou stranu kouzela na Vlastimilu Válkovi je, že ten je naprosto nesoudně přesvědčený, že je nejgeniálnější to ministr. Já se těším na ten jeho penicilín, co začne vyrábět v Česku. To bude penicilin no, forte. Ale mimochodem, to je právě to, co mě vytáčí, že si říkám, tak když tady mám prezidenta republiky, tak pro Bůh, proč tenhle ten člověk nesvolá ministr zdravotnictví, premiéra, opoziční stínový ministry zdravotnictví, všechny zástupce zdravotních pojišťoven, státního zdravotního ústavu, respektive, vzpomenu si, co uznává léčiva. Sukl, děkuju. Jednotlivý za to zodpovědný úředníky a fakt prostě neřekne přátelé, teď si tady sedneme a chci od vás slyšet, kde je zakopanej ten pověstný pudl, kde nám to vázne a prostě chci od vás řešení. Někdo si řekne pro Bůh, ale tohle pan prezident nemá dělat, on je voják a tak. Ne. Za mě je to prostě svého druhu nejvyšší činitel, má zodpovědnost za celou republiku, má 4 roky do dalších voleb, čili nemůže nikdo říct ani, že si teďka tady dělá prostě případnou budoucí kampaň na příští rok. A je to možná, pevně věřím, stále člověk jako z titulu prezidenta republiky, který dokáže relativně každýho zmáčknout a říct, přátelé, pokud se nedohodnete, pokud uvidím, že to někdo bojkotuje, tak já půjdu do médií a s chutí to řeknu. Jo? To mě třeba chybí jako Kubáčkovi, daňovému poplatníkovi, pacientovi, občanovi. Bernika Peštová, tohle to je kompliment. Pane Kubáčku, nejen audio, ale i živý stream, super. Čtvrtek děkuju, je volný, berte ho. Podívejte se, to je závazek. Já jsem tušil, že... Já chci zůstat ženatý, chci mít rodinu. Georgis Fasulis, jen takový postřeh. To, jak šíleně ovlivňoval náš mainstream slovenské volby, bylo krásně vidět na tom, že Šimečku volilo snad 90% Slováků žijících u nás. Já mám pocit, že 140% z naší v úzovkách, a berte to v úzovkách, politické elity. A že tady prostě ti volili, jenom se bohužel už se odvykli jezdit vlakem, takže nemohli přejet na Slovensko, aby to tam masivně odvolili a pak se vrátili a řekli si, tak jsme to tomu Slovensku tady, tu zářenou budoucnost zařídili. No. Tady máme, já si myslím, vysvětlení geniální, krátký, jednoduchý výsledků slovenských voleb. Vy to nadaský ze Slovenska, čili člověk, předpokládám, ponořený slovenský volič na rozdíl od nás. Volil jsem Smer so zapchatým nosem, SAS to posrali. Já jsem říkal, prostě Robert Fico, byla to, jak jste, i vy jste to říkala, známá entita, Slováci ho dobře znali a když si to porovnali s tím, s tou antificovskou koalicí, světlé nebo lepší zítřky, změna k lepšímu a ti nebyli schopni vůbec vládnout společně, rozpadli se ještě předčasně. Jo, jako Matovič mu odmakal prostě a nejen ano. On, jo. I upřímně řečeno prezidentka Čaputová, protože zase něco říká o té dámě. Teď nechci hodnotit jednotlivý kroky, protože zase na druhou stranu někdy jako vystupuje velmi reprezentativně a říkám si, kež by se poučili naše čeští, nejen české hlavy státu, ale čeští politici, protože jako ona zase jako to dekorum umí. Ale jako oznámit rok před koncem mandátu, že končíte, tak kdo prostě ze sebe dobrovolně udělá v tu chvíli už vlastně politického invalidu, protože zase všichni řeknou, tak rok vydržím, už stříhá metr, ta politika ji začne obcházet, čili myslím si, že i tohle byl jeden z impulzů. Plus, víte co, já když to vemu kolem a kolem, teďka jenom opravdu minutově, jak to vidí Čech, ty slovenské volby a slovenské výsledky. Z mýho pohledu dopadly vlastně dobře, protože
Fico získal jednoznačný výsledek, který vede k jednoznačné zodpovědnosti a poprvé získá reálnou nepříjemnou situaci, to zná vyjedený stůl, vyjedenou spíš, vyjedený trezor, čili poprvé bude případně vládnout v nepohodě a může ukázat, jestli má kvality a jestli fakt není jenom politikem silných gest a do pohody. Jo? Plus já si myslím upřímně řečeno, že Robert Fico v podstatě už odchází a jenom vymýšlí, jakou formou odejde, s jakým politickým odkazem a že nebude odvolán. To si myslím, že jako jeho velký trauma. Ač si nedělám iluze, bude se jim mstít. Jo. Progresivné, promiňte, jenom progresivné Slovensko, pana Šimečky, mají úžasnou příležitost teďka roky a roky se vyprofilovat nejen jako autentická opozice, ale konečně Slovákům taky můžou odprezentovat volební program, kde si myslím, že spousta Slováků do dneška netuší, co tam mají. A musím říct, že mnohdy jsou progresivnější a razantnější než naši Piráti. Jo? Že myslím, že i Piráti by se u některých bodů jako trošku červenali. Pellegrini si může ujasnit, jestli chce zůstat poslanec v Národní radě, a nebo půjde dělat prezidenta Slovenské republiky, nebo do Evropské komise, podobně. Slovenská národní strana opět prokáže prostě, že v zásadě jako národní znamená jenom typu nějak se dohodneme, ať to máme bonus. Matovič, to je fenomén, ten prostě je v zákopu, je šťastný, v zásadě je proti všem, baví ho to, ukázal, že je zase marketér, lepší než politik. Ten bude zápasit, ne? Takže, no já myslím, že se serve se všema ještě v průběhu času. To je jenom otázka příležitosti. Saska konečně si může užít autentickou opozici, protože zlikvidovala několik vlád, tak teďka za to ponese odpovědnost. A zase může si odmakat a ukázat, jsme standardní politický proud. No a KDH, tomu se podařilo obrovský zázrak, vrátili se a zase můžou si to odpracovat. Takže já když to vemu kolem a kolem, Fico nikdy nebyl dobrým vládcem, když vyhrál příliš, začal mlaskat a byl sám sobě v domě. Teď bude mít koaliční partnery, kteří ho můžou prostě přistřihnout a všichni ostatní získávají čas na to, aby si prostě upevnili pozici, buď se historicky strapnili, anebo historicky vyrostli. Jste, zmínil Zuzanu Čaputovou s tím, že oznámila rok před koncem mandátu, že už nebude kandidovat znovu. Mně se ještě líbilo to vysvětlení, když jí lehce parafrázu, ona vlastně řekla, Slováci mě nejsou hodní, oni mi nerozumí a já jsem to s nima myslela dobře a oni mě nepochopili. Každopádně, což něco říká, 11 hodin, dneska díky všem, vysoká neuvěřitelná sledovanost, podpora Aldo Konkret, Honza Mokrý, Skup.cz, nejštědřejší donátoři, díky. Vznikl nám tady ohromný závazek směrem ke čtvrtku. Já vás normálně podezírám, že vy ve čtvrtek nemáte program. Nemám, já nemáte kde bydlet. Já ve čtvrtek nemám ovladač televizní doma. Tak pojďte k nám. Jo, si paní Ulcová prostě ve čtvrtek. A necháte mě tam, můžu si sám diktovat? Když nebudete streamovat, tak jako... No, každopádně díky všem. Uvidíme, jak s tím naložíme. Byla to premiéra. Ne, vážím si toho. Vážím si toho. Držte si zdravou mysl. Pana Masa a všechny další, kteří prostě jsou schopní propichovat bubliny a vy, kteří jste schopní respektovat, že jsou propichovány bubliny, tak vám všem držím palce, děláte to dobře a vydržte. A mimochodem vzkaz i vám, propichujte bubliny i alternativních názorových světů, protože fakt jinak je to cesta do pekel. Pokud tady za chvilku budou zase ty leninské kruhy důvěry, které nám tady prostě nejen tou leninskou konverzací a tématy a budovatelskými cíly vznikají, tak jako to je cesta fakt do pekel, protože opravdu se to reálně, to s dovolením jisto rozloučení, já vím, že už zase přetejkám do jiného pořadu, ale fakt... Teď už jste jako v otázkách skoro. Aha, výborně, tak odpovědi Jana Kubáčka. Teď přichází, už vidím Václava Moravce, už přichází. Pak je to jeho, ale fakt, čeho se opravdu bojím, že lidi začnou být apatický, udržovat se jenom v fanklubech a fakt nám to začne jako do toho vstupovat umělá inteligence s tím, že vám opravdu sebere jako totálně obsah, totálně identitu a rozhodí čakry všem a pak vznikne opravdu jako jedna obrovská devalvace jakýkoliv politického a volebního rozhodování. Končíme slovy ostravského básníka Georgise Fasulise. Verše na závěr. Mistr Holec je náš borec, ale ani Honza Kubáček není žádný nováček. Teda. Děkujeme za krásný stream. My vás každopádně chceme pozvat na samozřejmě další férovku, která jako vždycky vyjde v úterý. No a možná na nějaký příští čtvrtek, to se domluvíme. Každopádně díky všem, bylo to super. Ještě jednou díky za úžasné přijetí a držte se. A propichujte bubliny, prosím, bubliny, aby to nebylo špatně pochopeno, jenom černochovou a dalších. Stačí jenom bubliny.